Tuhle ne tak úplně plánovanou D&D telekonferenci vám přináší Fantazimag, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyoko.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli moc poděkovat všem našim patronům na startovači. Děkujeme. Čau všichni, vítejte u prvního dílu, já si musím podívat, jak se to teda nakonec jmenujeme. Po bitvě je každý Game Master, což bude takovej tutoriál ke starter setu, k tomu dobrodružství, který teď hrajeme, to znamená ztracený důl Phandelveru, ale zároveň taky vlastně tutoriál k D&Dčku obecně pro nový Game Mastery, pro nových hráče, kde vlastně rozebereme to, co jsme zahráli, jak jsme to zahráli a proč, nebo jak by se to dalo zahrát jinak a poradíme si nějaký tipy a třeba vymyslíme, co jsme udělali my špatně a tak dále. To vlastně teprve všechno uvidíme, co to bude, protože nám to tak nějak všechno vždycky vznikne až pod rukama, takže máme nějaký nápad a stejně to nakonec bude jinak. Je tady Lace se mnou, čau. Já to dneska, jako dva Game Mastery. Já to dneska pilotuju, takže se na mě prosím nečilte, pokud by byl nějaký problém, snad to nějak zmaknem. Přesně tak, jsme tady jako Game Mastery, mělo by tam být napsáno, že já mám srdce Azary, ty máš Bobovu obytí školku. A čete, náš plán je takovej, že vlastně já mám připravený nějakou sérii různých otázek, nápadů, témat, který chci projet. Takže já budu víc jako zpovídat Matyáše, budu tomu dávat, doufám, nějakou strukturu a rádi bychom, aby tohle bylo jako hutnější než backstage, to je takový spíš chillování, povídání. Tady bychom opravdu rádi, aby jsme prošli všechny věci co nejrychleji, takže pokud budete mít když tak nějaké otázky, určitě je sypejte na nás. Kdybychom je náhodou nezodpovídali, tak se na nás právě z tohohle důvodu nečilte. A důležitý ještě je, že pokud jste sabové, tak se můžete na ten díl, který budeme rozebírat dneska, už samozřejmě podívat u nás na Twitchi. A pokud tohle uvidíte až na YouTube, tak se nebojte, ale někde tady kolem potom Matyáš dá. Počkej, já se podívám, jak to... Pro takže link. Tady. Ne, jo, super. Tam, tady, tam teď vyběhne taková ta karta a tam bude odkaz jakoby na ten první díl. Přesně. Který tam mimochodem brzo taky přijde. Super, paráda. Já, to je ve středu, že jo, vlastně, takže to už to je zítra. Tak jo. Tak jestli, tak můžeme na to, jestli jste všichni tak ready. Jo, důležitá ještě věc na začátek, která je hodně prostě zásadní říct. Pokud jste třeba aspoň trošičku pokročilí nebo malinko políbení Game Masterováním D&Dčkem, tak se vám předem omlouváme, že začátek, ale myslím si, že už i dneska to bude pro vás zajímavý, ale že začátek, první řekněme 10-15 minut, možná bude pro vás hodně jako repetitivní, protože my potřebujeme projet nějaký základní věci, na čem to D&Dčko stojí, aby jsme potom na to mohli potom přidávat další a další věci a už je neopakovali a už se k ním třeba vraceli jenom v dalších dílech. Mrkněte, když tak na první díl, kde jsme řešili a blabla. Takže doopravdy dneska pojedeme hodně rychle od těch úplně největších základů pro úplný nováček, který doopravdy neví, co je D&Dčko, ale nebojte se, jak říkám, za chviličku, za 4 hodiny podle mě, půl hoďky max, se přehoupneme na řešení toho dobrodružství jako takového. Jo. Zároveň přitom ale rozebereme, jakým způsobem se dá stavět příběh a jakým způsobem se s ním z pozice DMa nebo GMa dá zacházet. Mm-hmm. A my jsme si tak jako nastínili před tím, než jsme začali, o čem asi tak přibližně budeme mluvit a mně vlastně došlo, že spoustu těch věcí, já jsem hrozně rád, že jako projedeme, protože to člověku pomůže si to připomenout, anebo věci, které přirozeně vnímá, nahlas a uvědomit si je, i když už třeba hrajete díl jako my dva, protože potom, když člověk chápe, jak to funguje a nedělá to jenom jako ze zkušenosti, ale s nějakou jako teorií, tak se mu s tím daleko líp pracuje a daleko líp se mu vymýšlejí nové věci, které nikdy nedělal. Ví, proč ty věci dělá a případně ví, proč nebo kdy ty věci porušuje a proč. To je vždycky nejdůležitější. Nejhorší, když člověk porušuje nějaký základní věci a vlastně vůbec neví, že to třeba dělá. Většinou pak z toho vzniknou paskvily a většinou se vám to potom rozpadne jako Game Masteru. A stavět vlastně svoje DMování nebo hraní třeba jenom na zkušenostech znamená, že máte nějaký jeden základ, ale když se ho uvědomíte, tak víte, že můžete jít jako vedle dál, za něj a překračovat ho. A dokonce si uvědomíte, co vám nejde, jakože a na tom potom jako dál stavět. Nejlepší i pro zkušený lidi, jak se rozvíjet. Proto máme tolik rádi my oba Slacou vlastně Kobold Guide Press, že jo?
protože to jsou vlastně knížky, které oni vydávají, které jsou třeba o GMování, které můžeme určitě jako doporučit, který tímhle způsobem to DMování jako rozebírají a říkají, no jasně, protože tady máte tohle jako tenhle druh příběhu, tohle je tenhle druh příběhu, jsou tam žánry, jak funguje kombat a takhle, a nejsou to jenom jako pravidla. Jo. A to určitě hodíme buď to do popisku YouTube, a nebo na našem Discordu, když se nás zeptáte, tak já to tam potom dneska večer, když tak ještě naházím. Pokud to tak, nezapomenu na to YouTubeový video. To je pravda. Tak když tak někdo sprcá z naší komunity. No. Ok, tak jdem na to. Základní frame celé hry, to znamená, vůbec nevíte, co je D&Dčko, víte možná, že to je základní, jako nějaký, řekněme, společný vyprávění, to je důležitý vědět, ale potom, jak to funguje. Ten frame, to znamená, jak se povídá. To je důležité říct, aby jsme to měli ze stolu, jenom myslím si, že to většina z vás ví, ale je to tak, že Game Master popíše prostředí, což jste mohli vidět Matyáše, jak dělal na začátku. Na začátku většinou bohužel Game Master musí mluvit trošku díl, protože to je nějaký jako setup, takže tam to tým mluví je trošku vícero. A až domluví, ideálně, ale samozřejmě pokud na něco chtějí postavy hodně rychle reagovat, tak mu do toho můžou skočit do řeči, to je ale potom jako zase na nějaký jiný téma, asi jiný díl, jak moc skákat do řeči a podobně. Ale postavy potom řeknou, co chtějí dělat. A Game Master potom řekne, buď to, pokud je to problematický a potřebuje rozhodnout náhoda, tak ví nějaký pravidla, takže řekne, co si kdo jak má hodit, na základě toho zjistí. A může to být souboj, jestli se trefí, může to být i, když si někoho chce přemluvit, a nebo to může být, když třeba chce něco přeskočit, nebo otevřít zámek. A když tam nic takového není, to znamená, není nerozhoduje náhoda, ale je to třeba věc, kterou ta postava dělá úplně běžně, tak zase se to přesouvá na Game Mastera, který zase vypráví a pak zase postava, a tak to jde furt dál, ne? Jako základ doufám, že to stačí, Maty, ne? Nebo tohle to jenom... Já myslím, že jo, možná pro upřesnění akorát je dobrý vnímat, i když tohle všechno, co si řekl, je jakoby správně a je to jenom přístup, ale myslím si, že je důležitý vnímat Game Mastera ne jako vypravěče, jako stavitele prostoru. Protože když ten příběh se staví, až když hrajete, je to vlastně, co ve velký míře dělají hráči. Game Master sám sebe nesmí vnímat jako scénaristu toho příběhu, jako, jako stavitele předvymyšleného příběhu, dostanou se odsaď sem, ale toho vlastně architekta, který postaví ten prostor a dá tam ty překážky a nechá hráče se mezi nima volně pohybovat. A jenom jim vlastně rendruje to prostředí a vypráví, jak ty interakce vypadají. Přesně tak, proto nikdy by nemělo existovat, pokud jste Game Mastery. Víme, že to je těžký, ale věřte nám, naučíte se to, ale pokud to má být zábavný, tak v té fázi, kdy domluvíte a mluví hráči, tak pokud to není úplný nesmysl, jakože nejde opravdu realisticky to udělat, jako chci vyskočit na měsíc, tak pokud to není nesmysl, tak většinou byste jim neměli těm hráčům říkat, to nejde. Ale měli byste je nechat právě vám ten příběh ovlivnit. Občas i ohnout úplně šíleným způsobem. K tomu se taky dostaneme se k nějakým fintám, ne asi dneska, a dostaneme se určitě k nějakým fintám, jak na to rychle reagovat, takže to se nebojte, ale určitě dávejte velký prostor a velkou power hráčům, aby mohli tohle ovlivňovat, přesně tak. Mm-hmm. No a důležitá věc, která je napsaná přímo i v tom starter setu, je to jedna ze základních věcí, která je i v té pětkové edici, myslím si, že možná byla i v předchozích u D&Dčka, ale vlastně, když rozsekáte to, co se může dít během toho děje, tak jsou, nebo ty Wizards of the Coast, kteří vymysleli Dungeons and Dragons, nebo ty, kteří spravují Dungeons and Dragons, tak to rozdělili na takzvané prozkoumávání, exploration, potom sociální interakci, social interaction, a bitva, combat. Jo, a to jsou základní věci a já si myslím, že prostě Matyáš je úplně skvělej, protože zvládnul narvat do prvního dílu a asi možná klidně radši řekni jenom rychle pro lidi, kteří si to třeba neumí uvědomit, co je co, ale pro jistotu. Kde tam všechny ty tři věci si viděl třeba nejzásadněji nebo v nějaký, řekněme, nejkrystalištější podobě. Jo? Jo, chtěl bych asi říct, že tohle to není úplně moje zásluha, protože je to hodně takhle napsaný a já jsem se tomu snažil jenom trošku pomoct tam, kde to stejně, kam to stejně patří. Ale proto je právě dobrý si tyhle ty věci uvědomit racionálně a protože můžete potom pomáhat. A když si teda rozeberem rozkousku jako celý ten první díl, tak vlastně ten úplný začátek, kde jsme představovali postavy, tak tam, a to můžeme udělat první porovnání toho, jak je to v knížce, jak jsme to hráli my, to dobrodružství, protože ta knížka je psaná tak, že jede jeden vůz a na něm jsou jenom hráči a něco vezou do Phandalinu, každý ze svých důvodů, někdo je najatej, aby to udělal, někdo se k ním připojil jako cestovatel, to už nechávají na vás, zároveň vám dávají nějaké možnosti, jak udělat, ale nenutí vás je použít.
A já jsem si říkal, že když tam budou jenom hráči, tak je vlastně vezmu a takhle hodím a nechám to celý na nich. A oni se v tu chvíli neznají, je to první díl, takže ještě pořádně neznají ani svoje vlastní postavy a je to takový trošičku křest ohněm pro tu interakci. A je dobrý, aby se seznamovali ze začátku hned, je dobrý rozjet nějakou interakci. A já jako game master potřebuju nějaký nástroj, jak jim v tom pomoct, tak je pošťouchnout a vytvořit konkrétní situace, na které můžou konkrétně reagovat, nenechat to jenom na nich. Proto jsem místo toho jednoho vozu tam dal celou karavanu 3 různých vozů a dal jsem tam NPCčka navíc. Jednoho toho drsňáka, který to povede, protože to byl vlastně ten Albert, ten trpaslík, jsem věděl, že je člověk, který, když bude problém, tak se dokáže rozhodnout takhle a takhle. Pro mě to znamená, že když budou hráči najednou zaseklí nějakým způsobem, tak on je dokáže vzít a říct, jdeme tudy prostě. Druhý jsou ty dvojčata, to jsou jenom takový idioti, na který můžou hráči prostě reagovat podle svýho a můžou prostě vlastně se jim spíš vysmát, jaký jsou to debilové, což je věc, která hodně lidi spojuje, že jo, když se mají společně čemu vysmívat. A zároveň, a jestli ti to může skočit, to byl docela i dobrý move, že myslím si, že klidně, já se zase na ně těším potom ještě příště, myslím si, že pokud počítám ještě s tím, že třeba vy jste, kdo se na nás koukáte teďko, novej Game Master, ale máte třeba i kolem sebe nový hráče, tak většinou bude určitě, to zase nebudem si hrát, že ne, ale na začátku bývá jako takový jako stres z neznáma, řekněme, jo, že prostě je to něco, co děláte poprvé a nevíte, jak to dopadne. To je běžný, to má úplně každý, ať už jako skáčete s padákem, nebo snowboardujete, nebo hrajete D&Dčko, ale já si myslím, že ten humor, který jsi tam ty dodal, humor logicky často vždycky pomáhá dát pryč stres. Takže si myslím, že tohle je taky dobrý move, mimochodem od tebe, jakože tam dáš kokoty, kterými se najednou ty hráči začnou smát a za chvilku zapomenou, že se vlastně báli, co budou říkat, jestli jim toho nebudou vypadat blbě. Vlastně, jo, pocit. Jo, a bylo i vidět na vás, že vy jste okamžitě skočili po tom, že hrajeme komedii. No, ono to tomu, ty hobiti se to jako se hodně nabízejí, tvoje postava to hodně jako jo, nabízí. Jo. Jo, ale bylo vidět, že všichni na to zareagovali nejvíc, jakože OK, tohle je žánr, který hrajeme, to je hrozně jako dobře a začali tu komedii hrát a vymýšlet vtipy, že jo. Jasně. No, takže to byla ta úplně první část, to byla ta sociální interakce, rozhovory mezi hráčema, mezi NPCčkama a vlastně je to nejlepší. Seznamovák je to ta nejklidnější část, kterou tam můžete mít, je to vlastně odpočinek od napjatých chvílí, to můžete použít, po vylezete z dungeonu, tak je dobrý třeba potkat NPCčko, se kterým si můžete promluvit o tom, co se tam stalo, protože si to projdete v hlavě jednak, uspořádáte si myšlenky, projdete si všechny fakta a takhle. To se dá použít různýma způsoby. K tomu se dostaneme ještě na konkrétních příkladech. No, nebo třeba i využít, jako že taky určitě to někdy bude do budoucna, ale že Game Master dá jako v uvozovkách slovo, jako jenom nabídne, jestli náhodou nechtějí hráči sociální interakci v uvozovkách, třeba večer, když se kempí. Jednoduchá otázka, která vlastně vám možná přijde jako divákům naprosto banální, ale ona tam fakt má svůj prostor, je to všechno, co děláte, než jdete spát. Není jako, že se fakt ptám, jestli se někdo brousí dýku, ale spíše to ode mě, nechcete odehrát mezi sebou nějaký social encounter, než se vrhneme na další jakoby jiný části, jiný ty stavební tři druhy kamene, my se za chvilku dostaneme k tomu, že jich nejsou jenom tři, ale než prostě půjdeme jako dál, takže proto se to dělá, proto často bývají zábavný i ty jednoduchý jako revealy, třeba backstorek u táboráků a podobně, že jo, takže promiň, proto, takže to je social interaction, no, pak máme... Jo, to se dá teda použít různýma způsoby, a tohle bylo to jako warm-up vlastně. Jasně. A potom je tam druhý, to je takový ten jakoby foraging, scavenging, prozkoumávání, exploration. Exploration se tomu říká, ale je to zase použitelný spousta způsobů. Exploration je vlastně to samý, jako když jim dáte vyřešit nějaký puzzle, otevřít dveře, které jsou magicky zamčené na nějaký heslo a takovýhle věci. To je pořád vlastně jeden a ten samý mod a je to mod, ve kterém ty hráči nebojují, ale mají společně nějaký úkol, který musí překonat a který není, ale jakoby na kola, který je vlastně na jejich přemýšlení, ať už hledají cestičku, nebo se snaží jako právě prozkoumávat to území. Dungeon tak, prostě, bez betlu, že jo? Tak dungeon tam, bez betlu v podstatě. Jasně. A to v tomto případě hrálo roli toho mezníku mezi tím, že jsme se seznamujeme a jdeme do toho děje, že jo? Protože jsme jeli na tom voze, tak jsme se jako bavili, kecali, měli jsme vtípky a ve chvíli, kdy ten vůz zastavil a řeklo se, teď je tady nějaký problém, tak všichni se vzbudili
a řekli, OK, tak to začneme řešit. A mně se hrozně líbilo vidět, jak Aleš i Rick, tak oba, nebo takhle, Aleš i Rick ne, a Rick to dělal a ještě někdo si připravoval zbraně? Myslím si, že Zuza, ale nejsem si jistý. Jo, Ricka jsem si jistý. Protože ten to dělal nějak Rick jako hodně okamžitě, to doplýval. To bylo perfektně, vlastně zafungovalo to, co mělo jako v tu chvíli zafungovat, že se řekne, hele, tamhle leží dva mrtví koně, pojďte je odklidit. A ani neříkal ten Albert, jakože měli bychom si dát pozor, co když tady někde ty goblini budou, protože jsem to nechtěl propálit a nechtěl jsem vám to jakoby říct, teď musíte dávat pozor, na to si musí vlastně hráči trošku přijít sami. A když si na to nepřijdou, zvlášť v tomto místě, v téhle konkrétní kampani, tak je to velmi jako vytrestá, že jo. Ten ambush, o kterém se budeme potom bavit víc, je fakt nebezpečné jako kráva. A je několik triků, jak ho udělat vlastně trošičku bezpečnější, pokud hrajete jako poprvé. Ale to byl přesně ten moment, kdy se řeklo, OK, teď jsme jako dokecali, tady je úkol, prozkoumáváme, musíme něco jako najít, musíme, jsme možná v nebezpečné zóně a on okamžitě vstal, vzal si zbraň a řekl, já budu hlídat. A najednou se začaly dělit role. On hlídal, tento šel prozkoumávat, tento a najednou hráči začnou jako spolupracovat na řešení nějakého konkrétního úkolu. Nebo třeba úkolu, který ještě sami jako neznají. Takže to je ta druhá a ta třetí je ten bitva. Souboj a ten je jakoby... To se k tomu dostaneme, to bude velký, to je jedna velká celá kapitola, o tom podle mě bude určitě. Důležitý ale ještě říct, to tady mám napsaný, že vlastně pro vás, abyste si udělali ten obrázek, tak teď jsme začali ten základ, takhle to teda ty Wizardi vlastně postulovali, ale samozřejmě, že jdou vymýšlet i věci, které se kombinují tyhle ty tři základní části. To znamená, představte si, že může být sociální interakce jako kombat. Jakože třeba, když se snažíte někoho přemluvit, dáváte nějaké argumenty a třeba potom musíte hodit, jestli toho člověka přemluvíte nebo ne. Nebo ho postupně nalámáváte, jestli by vám pomohl nebo ne. Klidně může to fungovat, jako je to nová věc. Přesně tak. Je vlastně jako logický battle. Prostě. Je to přesně tak. Nebo může třeba Game Master udělat, že chce okořenit kombat, aby nebyl jenom kombat, ale může to být kombat, který má nějaký háček, nějaký twist, něco se děje v tom prostředí divného, co je třeba zraňuje hráče a jde to nějakým způsobem třeba vypnout nebo něco takového. A najednou máte prozkoumávání během boje. A ty, když si vezmete ty tři jednotlivý cihly a zkusíte všechny kombinace, které myslím si, že je škoda se tady na tom zasekat, jenom vám vlastně spíš chceme s Matyášem jako předestřít tuhle myšlenku, nebuďte zaškatulkovaný jenom v těch třech částech. Co to ale kombinovat? Jo, jde to i kombinovat. Já můžu dát vlastně příklad konkrétní, protože úplně nejčistší příklad tyhle ty kombinace jsem jednou použil ve svojí jako domácí hře pro moje hráče. To bylo vlastně jenom krátká jednosešnová jako side mise, ve který oni se vydali na jeden takovej hodně rozlehlý hřbitov hledat nekromanta, který tam vybíral hroby, odnášel si ty kosti a ty těla. Oni ho tam hledali a porazili cestou několik kostlivců a když ho našli, tak on vlastně zrovna vykrádal nějakou, ono to není mauzoleum, jak se to jmenuje, hrobka? Slova, když jsem, no jako kdyby hrobka, ale je to taková ta malá místnost. Musíš vejít a ta hrobka je jako vevnitř, která víme, se ale otevří. Pohodě. Víme, o čem mluvíme. On byl tam vevnitř, měl tam otevřený hrob, který jako vybíral a ve chvíli, kdy je viděl přicházet, tak vzal jakoby totem, který u sebe měl, zabodl ho do země a udělal kolem sebe takový force field ze stínů, skrz který se nedá jednoduše projít. A začal na zem kreslit teleportační kruh, aby se odtamtud dostal. V tu chvíli jsem vzal přesýpací hodiny, skvělý nástroj pro DM a mimochodem, to mě naučil Lace, to je skvělá věc. A takhle jsem je otočil a řekl jsem, víte, že máte tolik času, než ten kruh dokreslí a teleportujete se pryč a musíte se dostat dovnitř. A oni úplně spanikařili a začali vymýšlet, jak se tam dostanou, aby to jakoby stihli. Teď začali jako křičet přes sebe, což v tomhletom případě je jako stravitelný, je to jako dobrý vlastně. A do toho já jsem vlastně spustil souboj ještě kostlivců, který na ně šli, takže jsem vlastně odečítal potom čas podle těch kol. Takže v tu chvíli oni všechny tři věci v podstatě jo. A oni v tu chvíli si musí rozdělit role. Někdo bude jakoby chránit před kostlivcema. Ty kostlivci nejsou těžký, jako je odrazit. Stačí, aby to dělali jeden, dva lidi a chránili ty ostatní. Potom někdo musí vymýšlet, jak to udělat a musí to stěhnout dostatečně rychle, než on se teleportuje pryč. A zároveň mezi sebou roleplayujou, že jo, ještě jo, k tomu. Jo, takže jo, tam je sociální interakce vlastně taky. Takhle jakoby to ječení a to panikaření. Jim se povedlo vymyslet, že když je to stín, takže oheň nebo přímý zdroj světla ho dokáže jako
jako kdyby otevřít. To znamená, začali jako brát louče a takový a začali ten stín jako propalovat a nedokázali projít. Nakonec se jim podařilo zjistit, jakým způsobem otevřít dostatečně velkou díru do tohohle toho force fieldu, aby tam hodili fireball. Náhodou to stihli úplně přesně tak, že se teleportoval v tu chvíli a on se teleportoval i s tou explozí a chcípnul někde jinde. To je ten nejlepší outcome, který jsem si mohl přát. Ale je to jakoby tohle puzzle a boj vlastně zároveň s tím nekromantem, s těma kostlivcema. Ten čas je dobrý používat. Jasně. OK, takže to je jenom takhle přemýšlení, určitě se k tomu budeme vracet. My teď tady jenom ukazujeme ty základy a potom určitě si věřím tomu, že budeme probírat další části toho dobrodružství a tam třeba zjistíme, že jsme zase zkombinovali nějakým zajímavým způsobem třeba dvě jiné části. Tak jenom abyste věděli, že existuje takovýhle koncept a že ho vědomě používáme, minimálně já a Matyáš, a je dobrý o něm vědět. Pak hned ale jsem koukal, že na straně 2 v tom starter setu, volně přeloženo, jsou docela dost dobrý takový jako základní pravidla. Úplně jednoduchý a zase taky mi přijde důležitý je na začátku projet, ať to máme ze stolu, ať se můžeme věnovat mnohem potom jakoby zábavnějším, důležitějším, pokročilejším věcem a konkrétním věcem. Já je projedu postupně a budu ti když tak možná u některých prosit o nějaký příklady rovnou k tomu dobrodružství, co jsme teď odehráli v tu neděli. Jo? Okay. Základní, nejdůležitější pro Game Mastera. Když nevíte, nehledejte to. To já teď parafrázuji. Tam je napsáno totiž, když nevíte, vymyslete to. Já to ještě trošku upgradenu. My se bavíme teďkon, že vy ideálně, proto to děláme, si vezmete starter set. To je trošku něco jiného, než když si něco vymyslíte svýho, svoje dobrodružství. To má spousty nevýhod, vymyšlení svého dobrodružství. Musíte tomu hodně rozumět, musíte docela dost nakoukat, jak ty dobrodružství se skládají, taky se k tomu někdy dostaneme. To jsou všechno nevýhody, je to fakt jako těžký. Výhoda je velká, že máte to jenom ve své hlavě. To znamená, nikdo vás nebude popotahovat, hele, ale v té knize je to napsáno takhle. Ne, není, protože žádná kniha neexistuje, tu máte jenom v hlavě. To je výhoda vašeho dobrodružství. Nevýhoda starter setu velká je, a je to velká past dost často i u těch velkých dobrodružství, které si můžete koupit v Dungeons and Dragons, vlastně k jakýkoliv jiný stolní RPGčkový hře. Předpřipravený dobrodružství se tomu říká. Nevýhoda jako velká past pro Game Mastery je, že se snaží to hrát jako hodně podle té knihy. Takže proto já to jenom trošku expanduju a už ti dám slovo, abys nám řekl nějaký příklad, že já jsem na ně taky zvědavej z prvního hraní. Ale aha, když nevíte, tak to vymyslete a pokud to hrajete podle nějaký knihy, tak to nehledejte ideálně zpětně v té knize. Máš nějaký příklad, co jsi nevěděl, co jsme tě překvapili něčím, nějakou informací, otázkou, něčím, že jsme šli trošku jinam, nebo jsi trochu poupravil jako rychle? Já mám pocit, že vlastně ani ne, protože my jsme toho nestihli zase tolik zahrát upřímně. Mm-hmm. My jsme jakoby jeli rovně, zastavili, vybrali jste si jednu ze dvou cest, tam jste šli a tam jste bojovali, až jste zjistili, že to. Já třeba o jedný možná vím, můžu zkusit. Jo? No, ale to je jako detail. Já jsem jenom chtěl jako pro diváka, aby se podívali ještě tak na detail. Že no, právě nemusíte mít všechno připraveného. Já totiž vím, že Aleš docela dost dobře zahrál jakoby se svojí postavou, protože jakože detektiv, tak šel k té mrtvole a obhledával šípy. Jsem si skoro jistý, že v té knize není napsáno, jak ty šípy vypadají. Yeah. A co má... Fakt, jo? Aha, jo, OK, jo, cool. Jo, tak super. Jo. Je to tam napsaný, ty jsi totiž hráči... začal podle mě hrozně improvizovat. Mi to tak připadalo. Aha, tak sorry. To jsem věděl, že tímhle tím můžu dát a já jsem dokonce přemýšlel, jestli to udělám nebo ne. Dát hráčům najevo, že tohle jsou goblini a podle těch šípů, jak jakoby vypadají. Cool. Ale jo, to jsou jako detaily, které se dají úplně jako vymyslet. To je totiž problém, který mám pocit, že se DMové naučí až s nějakou zkušeností a já s tím mám velmi často problém. A to je, jakou informaci pustit a jakou ne. Protože je to často věc, kterou si musíš rozhodnout v tenhle ten moment, kdy ti nedojde, jak moc důležitá ta informace je a často ti upadne něco, co zjistí, že tyjo, to jsem mi mohl ještě třeba nedat a nechat je to zjistit nějakým zábavnějším způsobem nebo tak, ale zároveň si myslím, že je to věc, který se nemusíte bát, protože to nikdy není velký problém říct ty mi něco navíc nebo něco míň, že jo, takže... Jako moje rada, jenom je to těžký, je dobrý na to dávat pozor, je to taky takové jako delikátní umění game masterství, jako ve správnou chvíli odhodit malej tidbit, z kterého si to třeba poskládají. Vždycky je totiž lepší, když to hráči rozlousknou, než když jim to fakt jako narvete do hřtánu. Stejně tak fungují i filmy, by the way, i seriály. Máte rádi, když to vymyslíte dřív, než vám to ten... Ale jenom kousek předtím. No, přesně tak. Ale moje rada je teď takhle z fleku, když doopravdy nevíte, tak já radši neřeknu. Protože říct znova jiným NPCčkem je jednodušší, než
říct něco, jako prozradit něco strašně extrémně důležitýho a trošku tím posrat nějaký, řekněme, napětí nebo něco takového. Takže radši, když fakt nevíte, tak radši neříct, protože vždycky to jde doříct. Ale z hlav už to hráčům jako nedostanete. Kromě možná jednoho jediného případu, a to je, když potřebujete, když hrajete právě něco, kde potřebujete hráče vést informacema a spozorujete, že jsou ztraceni, že jsou ve slepý uličce, tak tam je možná fajn i informace, které ještě jste jim neměli dát, trošku upustit a trošku jakoby zavést tady. Bečky jim nasypat po té správné cestě, po který potřebují jít k tomu dobrému cíli, pokud tu cestu sami jako nenajdou. No. Jo. Že tam klidně můžete toho jako upustit víc. Mm-hmm. Miliak tady potom píše, že si pamatuje, jak já, když jste byli v ponorce, což je zase jiný dobrodružství, a málo jste se mi dostali z jednoho patra do druhého, jak jsem jako grimasu. To se pak k tomu dostaneme. Já vám jenom teď prozradím jednu věc. Za chvilku se k tomu dostaneme k takové jakože manipulaci s divákama a manipulaci hlavně s hráčema. Já všechny tyhle věci, co dělám, tak vypadají, že je dělám omylem. Já všechny mám, jako všechny promýšlím. I tyhle ty věci jakoby metagameový, že třeba jako ty, to jste mě docela dostali, to není, že mě to napadne a já to hned řeknu, ale mě to napadne jako game mastera a já si radši projedu ve své hlavě, můžu to říct, nevadí to, když to trošku spojilnu, že to nad čím tím uvažuju, že to možná ode mě vypadá, že to tak jako mi najednou napadlo, ale je dobrý u game mastera vždycky si to fakt dát jako double take a když už jsme se teda tady toho chytli, toho důležitýho, tak jenom ještě poslední věc za mě, aby jsme nezběhli, zase se vrátili zpátky. Dobrá rada, velká rada a naučil jsem se ji teprve nedávno. Těžká věc. Po konci hraní nemluvte dál o té hře, jako game mastři. To je hotovo, jo. Hráči to z vás budou vytahávat, budou se snažit ptát na něco, pošlete je do prdele, nebo si z nich teda dělejte legraci a klidně jim říkejte úplný nesmysly, až to pochopí. Ale lepší je za mě prostě poslat je do hajzlu a říct jim, že si zbytečně okrádají o něco a že z vás nic nedostanou. Je to lepší pro vás, je to lepší pro hráče. Hráči to neví, hráči jakoby chtějí vědět víc, protože to je prostě jako v naší povaze, jako by to vědět co nejdřív. Jsme nedočkaví, že jsme jak malí děti prostě a tohle je jako cukrový, který chceme rozbalit. Ještě ale navíc fakt to neříkejte. No jasně, vy chcete, vy jste si to připravili, vy jste si to připravili. Ukázat, jak je skvělý. A já vím, že když jsme hráli první kampaň, tak jsme vždycky potom šli do hospody a vím, že ty jsi tam chtěl hrozně jako o tom vyprávět a já jsem říkal, ne, tohle neříkej, protože to se chci dozvědět až jako ve hře, i když to není důležitý, já to chápu, ale prostě je pravda, že jakoukoliv minimální informaci, i když není důležitá, je fakt lepší dozvědět se až z té hry a ne prostě z vyprávění potom. No. Přesně tak. Důležitá ještě věc, jak to píše, jestli jsem byl připravený na zase v druhé kampani na useknutí hlavy Svita. To je důležitá věc, samozřejmě nebyl, ale tam to zase funguje jinak a k tomu se taky dostaneme, k nějaký manipulaci. Ve skutečnosti se v mý hlavě dělo do prdele, co budu dělat, chtěl jsem mi brečet a utíct, ale hrál jsem, to je super, protože se mi ten move líbil a rychle jsem si kupoval čas, abych rychle vymyslel nějaký smysluplný rozuzlení. A k tomu se dostaneme, to jsou fakt jednoduché techniky, jak si kupovat třeba čas. Pošli rovnou k těm těžkým věcem. Jo, přesně tak. Jdeme dál. Další pravidlo je, základy. Není to, to bude docela jako jednoduchý a rychlý, tady to profrčíme rychleji. Důležité je říct, že to není soutěž. To znamená, vy jako game mastři se nesnažíte sejmout hráče. Říkáme to záměrně proto, protože se budeme bavit ještě dneska i o tom prvním encounteru, to znamená o té první bitvě za chvilku. Ta je extrémně těžká, extrémně náročná. Přijde mi upřímně, jak je ten starter set božsky udělaný, že je i špatně udělaný ten encounter. Za mě, to je jenom můj osobní názor. Dostaneme se za chvilku jako na to, jako proč to tak je, ale... Není to soutěž a důležitá věc za mě je, že další věc, která tady je buďte fair jako na Game Mastery. A já si myslím, že to trochu souvisí, vy jako Game Master máte, já jsem si tady napsal, máte power být idioti, protože máte jako božskou power, prosím, nebuďte idioti. Jakože chtějte si to zahrát s těma hráčema, nechtějte nad nimi vyhrát, nechtějte je trestat. Nedávejte si tam žádný frustrace. Pokud máte blbej den z mý zkušenosti je, a fakt se vám třeba do toho nechce, nebo cítíte, že tam jako nějakou svoji podrážděnost dáváte v tom špatném slova smyslu, ne, že tam dáte třeba jako NPCčko, který řeší váš jako konkrétní problém, ale že najednou máte takovou tendenci se trošku jako tu frustraci jako dostat ty hráče tím, že prostě trošku jako poškádlíte a jakoby více vyklíte než běžně, tak radši nehrajte ten den. Prostě řekněte, na to Game Master má svatý právo, dneska na to nemám náladu.
Většina lidí se téhle výmluvy bojí, ale to je normálně regulární, v pohodě. Důvod to není výmluva. Prostě dneska by to stálo za hovno a hotovo prostě. Tak to je jenom jako ode mě rada. S tím souvisí i, že to je společný příběh, to už jsme se bavili. Důležitý je, abyste byli konzistentní. To řada game masterů, ale i řada hráčů na to zapomíná. Je to jedna z nejdůležitějších věcí, už jako řekněme v takový tý jako semi zkušenější sféře. Je důležitý dávat bacha na to, když hrajete, jako za postavu, když něco udělá, tak aby pak dělala podobné věci. Nebo aby je dělala jiný, ale měla tomu důvod. Dost často mě jako hráči se strašně blbě hraje s hráčema, který nejsou konzistentní. Protože já najednou na ně nemůžu nahazovat nějaké jako svoje fóry, nebo nějaké jako právě ty sociální interakce, jak jsme se o nich bavili. A stejně tak jako Game Master, tak jako najednou ty hráče neumím číst. A konzistentní u Game Masteru podle mě je i to, že když nevíte pravidlo, tak si ho třeba jakoby můžete vymyslet, tomu se dostaneme, ale na konci sešny, to už jsme říkali, že jo, i v jedný backstage, myslím, Matyáši, ale na konci sešny se když tak podívat na to pravidlo, jak ve skutečnosti funguje, protože fakt nechcete prostě půl hodiny řešit nějaký pravidlo, chcete hrát. Na konci se podívat, říct, hele, je to tady takhle a takhle, líbí se mi to, nelíbí se mi to, bude to tak, jak to je tady v té knize, anebo mám nápad, jak to bude jinak. A od té doby možná by to mělo být tak. Tohle si myslím, že my máme trošičku jinak, když hrajeme, protože my přece jenom hrajeme vlastně částečně taky pro diváky, ano, který na to koukají, to znamená, my tohle to máme daleko jakoby přísnější. Ve chvíli, kdy člověk neví, tak my nemůžeme říct, OK, tak mi dej chvíli, já si otevřu knížku a tady si to najdu. Ale spousta lidí, když hraje domácí hry, tak to tak jakoby dělá, protože spousta lidí hraje jenom jako technické a baví je spíš procházet dungeony a bojovat. Nehrajou tolik na roleplay a tohle to prostě dělají, že si dají chvíli pauzu a projdou ty pravidla, protože baví, jakože mě to vlastně docela třeba baví občas, když hrajeme jako domácí hru, si ty pravidla projít a udělat to jako kdyby správně a ty pravidla se přitom jako učit a udělat to techničtější, takže to určitě nebo... Tak to je možná jenom můj přístup. Styl. Jo, a Matyáš má jiný trošku, přesně tak, to je dobrý point. Je to jako styl a je to náš styl, který potřebujeme, protože to streamujeme. Ale určitě bych si toho nesnažil nějak jako držet. Tohle si myslím, že je hodně o citu a pokud máte pocit, že si to v tu chvíli můžete dovolit, pokud je to prostě nějaký random encounter nebo takhle, tak jako klidně. Pokud je to boss battle, který je jakoby napínavej, anebo je to právě, jak jsme na začátku říkali, souboj spojený s nějakým social jako encounterem nebo s nějakým prozkoumáváním, který potřebuje gradovat a kde potřebujete udržet napětí, tak tam je dobrý se na ty pravidla vysrat a jenom držet se jako toho momentu. Jo. A jako neschodit ho. No a pak je tady vlastně poslední pravidlo, jsou zase dvě, mě to dávejte pozor, že jsou všichni ve hře. No, více mě, když to suknu ty dvě pravidla do jednoho. To je hodně důležitý jako game master. Dá se to naučit jako všechno, ale blbě se to učí. Je to tak, že prostě buď to jako člověk, jste člověk, který je víc všímavější vůči svýmu okolí, jako běžný člověk, anebo míň. Takže ten, jako řekněme, talent tohle z toho umět bude jiný u začátečníků podle toho, jak to jako mají daný, ale dá se to učit. A opravdu, když na to budete myslet a fakt si vždycky třeba jednou za čas prostě řeknete, jsou všichni v pohodě, jak vypadají, jak na mě koukají, jak žeru příběh, dobrý, tamhle ten kouká na mobil, shit, ok. Dávat bacha na to, jestli se všichni baví. To je jeden podle mě z nejdůležitějších věcí. Já k tomuhle tomu mám možná radu, kterou bych ale potřeboval, aby si neslyšel. Určitě, tak jo, já jenom teda, jestli můžu, tak já řeknu, a nebo počkej, tak jo, tak ty na mě zamáváš. Ale já na tebe zamávám, jo. Super. Já když jsem si dělal přípravu na tuhletu kampaň a řešil jsem se hráčema backstorky, tak jsem udělal to, že jsem jim napsal, že potřebuju od nich dvě věci navíc, kromě té backstory. A to je za prvý, že potřebuju vědět, co mají mega rádi, co je jejich koníček, nebo jestli je to člověk, do kterého jsou zamilovaný, někdo nebo něco, na čem jsou hodně jakoby závislí, nebo co je jejich záliba. Většina hráčů mi napsala jako koníčky spíš, než třeba nějaký lidi, nebo třeba zvyky. A za druhý věc, kterou nesnáší, která je odpuzuje, kterou nenávidí, ať už je to zase třeba alergie na něco, nebo jenom averze vůči
nějakému stylu vyjadřování se nějakých lidí, nějakým povahám, třeba nenávidím všechny lidi, kteří se sami sobě přijdou moc hustý a takovýhle věci. A z toho jsem si potom vyvodil třetí věc, kterou jsem si napsal k ním, a to je takzvaný trigger. To je věc, kdy já jsem si u každého toho hráče napsal, co je věc, na kterou bude silně reagovat. To znamená, vy už jste mohli vidět, že a tam se vlastně omylem sešlo u Zuzi a u Rika, že oba z jiných úplně důvodů řekli, že nesnášejí jako řezničinu, syrový maso a krev a takovýhle věci. Proto jsem trošičku ty věci v tom prvním díle používal, protože jsem zkoušel, jak na to budou reagovat. A vím teď, že oba na to reagovali a že to můžu použít, pokud od nich tuhle tu reakci budu chtít potřebovat. Takže pokud mám hráče, od kterého vím, že jeho postava je totální gambler a je jako závislá na hraní a vidím, že jsou někde ve městě a že se nudí, tak mu nabídnu pouliční NPCčko, který hraje z kořápky a vím, že se toho chytí a že ho mám zpátky ve hře. Což mimochodem taky jeden z těch hráčů je. Tak to je asi všechno. Tada, nic nevím, nic nevím. Já teda teď jenom, ale nevím, jestli když budu říkat ten svůj, co jsem k tomu chtěl dodat, tak snad to nebude něco, co na to navazuje, ale myslím si, že než tak mě zastav, jo, nebo nějak moderuj teď ty. Okay. Já jsem chtěl říct, že k tomu, že jsou všichni ve hře, tak já dám příklad, protože to jsme už zažili teď v tomhle dobrodružství. Já jsem ti trochu říkal, ať jsme féroví i vůči divákům, že to tady chci rozebrat, ale myslím si, že tam se to třeba týkalo Aleše a jeho knockoutnutí. Že jsme říkali, že se často budeme vracet, abyste přesně měli příklady. Takže za mě jako Game Mastera byl velká problematická věc prvního dílu pro Game Mastera, jakože padla na zem postava, Alešova, nešla healnout, protože jsem idiot, tomu se taky dostaneme, jako potom, nebo já možná asi taky, ale ten můj ork je hlavně idiot, takže neměl už žádný healy. A najednou hráči, já teda ne, protože právě jak je ve mně i v tom hráči trošku game master, tak jsem rozuměl tomuhle tomu a proto jsem říkal jako postava, trošku jsem ji jako ne vohnul, ale hrál jsem ji tady jako nějakého ustrašenějšího, tak jsem říkal, nehoďme, pojďme si odpočinout. To za mě, jako za hráče, ale Game Mastera bylo spíš jenom prosím, pojďme dát zase zpátky Alešovi spotlight, protože už dlouho nehraje. A viděl jsem, protože jsem na to už jako vyučený jako Game Master, že tam prostě je, a že na nás jenom kouká a že nemá prostor, aby s náma mluvil. A bylo mi ho jako líto a přišlo mi to na hovno. Přišlo mi to na hovno u jakýkoliv jiný postavy. Takže jenom abyste věděli, tak já jsem roleplayoval tohle z toho jenom kvůli tomu, aby jsme si co nejrychleji odpočinuli a aby se Aleš mohl dostat do hry. A existuje taky pravidlo, že když jste na zemi, ale vyhýluje se ten daný, jako ta daná postava jako přirozeným způsobem, to znamená žádným spelem, žádným lektvarem, tak si hodíte 1k4, jestli se nepletu, že jo, Maty, a to je 1k když... hodin. No, ono je trošku zavádějící říct vyhýluje, protože vyhýluje znamená dostane životy, když padne na zem, ale přežije to. To znamená třeba nahází decejvě, anebo je stabilizovaná tak, jak to udělal Laca, protože The Dying, což je cantrip, který stabilizuje člověka na 0 životů. V tu chvíli Aleš měl, nebo Oto měl 0 životů a já jsem si hodil sám, protože jsem věděl, že tohle bude potřeba trošičku kontrolovat, jsem si sám hodil D4 a na té D4... Taková ta špičata, taková ta špičata kostička. A tam mi padly 3 hodiny. To jsem se právě chtěl zeptat, protože já jsem chtěl říct, že... Jak jsme se bavili, je to jakoby velice horký téma i mezi zkušenějšíma lidma. Tady třeba já jako Game Master bych tuhle kostku určitě fejknul a vůbec bych se nebál a proto vám to teď tady říkáme, evidentně jsme ji fejkli oba, nebo ty jsi ji fejknul reálně, já bych to udělal úplně stejně jako ty, protože tady to číslo nemá vůbec žádný smysl dodržovat. Jenom kvůli tomu, Aleš bude víc spruzený, ostatní se v tom budou víc jako patlat, budou slabší vůči tomu, co se děje. Vlastně jako nebylo tam nic, jako ani vůbec nic dobrýho. Takže v tu chvíli ta kostka nemá smysl, vlastně jako ji respektovat, ale zase nemá smysl říkat OK, tak si neházej vůbec. Protože Matyáš v tu chvíli, kdy se házelo, vůbec nevěděl, jestli se s tou kostkou bude pracovat nebo ne, protože nevěděl, jestli půjdeme až do toho dungeonu a podobně. Věděl, že? V této situaci, i kdybych věděl... Tak potřebuješ furt to napětí, tak, že jo, mít jo, jakoby, jo, že to tak, něco znamená, být na zemi. Jo, důležitý je, a jakoby hráčům ostatním bych to neřekl a doufám, nebo myslím, že nekoukají teď, že jsem tu kostku jako zahodil. Lacovi to můžu říct, protože je to DM a myslím si, že tušil, že jsem to jako udělal, ale když řeknete hráčům, že něco fejkujete,
tak oni si zvyknou na to, že nad nima držíte ochranou ruku, že jim děláte jakoby jednodušší cestu. Oni si musí myslet, že všechno je na kostkách a musí se těch kostek bát. To znamená, všichni hráči kampaně, kromě Laca, si myslí, že jsem hodil jedničku a že měli štěstí, že byl zahodil vzhůru. Pokud by věděli, že jsem tu kostku zahodil, tak příště se na to vyserou, protože řeknou, tak ji zahodí znova, tak to nemusíme moc řešit. Oni to musí řešit. Mm-hmm. A to, že to teď neudělali, je si myslím trošičku jakoby, chyba, protože jednak z té pozice, že streamujem a že to byl jakoby problém, protože potřebujeme tu postavu navíc, jednak aby roleplayovala, jednak aby byl konzistentnější průchod toho dungeonu a blablabla, to jsou jako věci, které vlastně pro domácí hru nejsou tak důležitý, ale i to, že vlastně je to nějaká empatie vůči ostatním hráčům, vůči tomu, kdo zrovna je na zemi, že se ostatní postarají, aby co nejdřív se dostal zpátky na nohy a mohl si jakoby zahrát. Což je něco, čemu se ta skupina jako vlastně trošičku vyhla a myslím si, že to byla jako chyba. Byla velká, jako by hráčů. Já jsem měl nicméně jakoby ještě jednu cestu připravenou, protože říkal jsem si, OK, když to nepůjde jinak, tak tam zafinguju tu jedničku. Pokud náhodou ne, pokud by procházeli ten dungeon dál a jakoby dávali to a nebylo to potřeba, anebo z nějakého důvodu nešlo udělat to, že už to byla hodina, protože by to časově vůbec nevycházelo, což náhodou mi vlastně omylem jakoby vyšlo v té první místnosti hned a dával jsem se na to celou dobu pozor, tak tam někde nechám healovací potion. Jasně. A nechám, ale ať se ho získají za nějakých podmínek. Nebude tam ležet na zemi, protože oni zase vědí, on nám tady hodil potion, aby jsme se ho vyhealovali. Musí to vypadat jako, že tam fakt je nadizajnovaný. Ale dám jim jako takovej ten, OK, tak dobře, tak já vám dám healing potion, ale je zavřený jako v krabici, která je zamčená na klíči, který má tamhle ten goblin kolem krku a on má jakoby úplně skvělou zbraň, kterou někomu ukrát a musíte ho zabít. Jo, dáte jakoby jednoduchou překážku, za kterou leží ta jako zpětná pojistka. Tam ještě jedna věc, že vlastně my takhle během hraní, jednou dokonce se nevypnul zvuk, tak se to mohli i slyšet, že jsem byl trochu ostřejší na Matěje, což myslím byl během druhé kampaně. Ale děláme to takhle vždycky, děláme to takhle pořád, buď to o přestávce, anebo ke konci hry, že si dáváme mezi sebou poznámky. Nejenom Game Master hráčům, ale i hráči, to je důležitý, nejenom Game Master hráčům, radši ještě jednou opakuju, ale i hráči Game Masterovi. To je společná hra, to znamená i vy hráči, jako tohle nás nebavilo, šéfe. Tohle to prostě jako by zase bylo super, mohli bys to tam mít častěji, tohle je úplně v pohodě a proto to říkám, to neděláme jenom my kvůli streamu, aby byl zábavnější pro vás, ale ideálně byste to měli dělat i vy. To znamená, já si dokážu představit, že kdybych tohle hrál s nováčkama a byl v Matyášovo kůži, tak na konci té hry klidně řeknu, hej, prosím vás, jenom všimněte si té situace, co se tamhle stala, když byl o to dole, Aleš byl 15 minut úplně mimo hru a vy jste na to úplně kašlali. Dávejte na to prosím potom pozor pro příště. Já to naplánovaný udělat před začátkem té příští sešny. Je to důležitý, jo? A vlastně to není nic špatného, když to řeknete takhle hezky, všichni se učíte a ten feedback je dost důležitý, si myslím. Jo. Jakoby mít hrát dostatečně dobře, aby vždycky pro všechny ta hra byla zábava, je nějaký jakoby skill. Mm-hmm. To znamená, zažil jsem lidi, kteří se hájili tím, že takhle já bych to prostě hrál, já nemůžu překračovat mentalitu té postavy. Jo, to je většinou kec. Taková ta mentalita, tohle by udělala moje postava a tak nemůžu udělat nic jiného. To je nesmysl. Důležité, aby se všichni bavili, až důležitý, potom je důležitá ta postava. Přesně tak. Jakoby, a vlastně nikdy jsem nezažil, že by to byl tak strašně velký problém pro tu postavu. Většinou to jsou třeba lidi, kteří si dají postavu a řeknou, tahle ta postava je úplný debil. A pak jakoby kazí tu hru tím, že je to debil, ale debil může být člověk, aby to byla sranda. Vys Theodor, že jo, nebo debil to může být člověk, aby to byla sranda, vys prostě Bob, nebo jakoby může to být člověk, který je maniak a zabije kohokoliv a zároveň třeba vraždit NPCčka a takhle, vys Bake, jo, nemusí to být Murder Hobo, který ničí tu kampaň tím, že prostě zabije na koho přijde, ale ve správný čas si vybere toho správný. Jo, Bakeovi tohle to jde, má na to zahrát. Dobrý cit, bez keců, jako to mi překvapilo. Jenom člověk si musí uvědomit, že je to skill, který potřebuje se snažit učit, což si myslím, že stačí k tomu, aby na to dával pozor a aby nebořil ten příběh. Nějakým jako sobeckým rozhodnutím. A to si vlastně jakoby nakousnu jednu krátkou věc, kterou jsem chtěl tomu přidat. Tohle už samozřejmě v té knížce není. Tady to byly základní pravidla, úplně jednoduché, co jsme říkali pro Game Mastera. Já jsem chtěl ještě přidat dvě takové jakoby důležitý za mě jako za hráče, protože já tam taky nějak hraju. Takže důležitý je jako hráči rozehrávejte ostatní věci.
Proč to říkám? Důležitý je podle mě spíš vždycky na prvním místě, pokud vás to napadne, reagovat na to, co dělá někdo jiný, než přihazovat do toho guláše další věc. Ono se pak stane, že těch věcí je hodně, nikdo se v tom neorientuje a je to hodně já. Tohle je jakoby hodně o reakcích na sebe. Já dám třeba za sebe jeden příklad, že kdyby Zuza třeba a její postava nedělala takovýto kinklání, jestli je teda někdo živej vevnitř té jeskyni, nikdy by se nejspíš Bob nerozeběhnul do jeskyně, možná by jsme nikdy neskončili v jeskyni, možná už by jsme dávno byli ve Phandalinu. Ale nebylo to moje věc, nebylo to jako, že jsem já jako hráč chtěl jít do jeskyně. To jsem vlastně chtěl, protože jsem chtěl pomoct trochu Matyášovi, protože jsem věděl, že nemá poznámky z Phandalinu, takže jsem mu chtěl trošku jako backupnout. Ale věděl jsem, a to je důležitý, z toho se to můžete naučit, ale věděl jsem, že když to udělám já jako Bob, že se najednou rozeběhne a začne řvát nějaký z prdele vymyšlený důvod, že tam běží, tak to bude vždycky blbý, nebo blbější, než když si počkám na něco a můj mozek bude fungovat v módu, jak to rozehrát, aby se šlo směrem do jeskyně. A tam to byl ještě jeden důvod, ještě taky další, a to bylo, že hráči byli docela dost nerozhodný dlouho, tak já jsem chtěl pomoct i jako tomu příběhu, aby se dál hejbal. Což je zase moje chyba, já to občas dělám až moc, to jako by bez problémů jako uznám. Ale je důležitý rozehrávat spíš své věci. Tam se dovolím být trošku kritický, ale mám je moc rád, ale dovolím být trošku kritický k Zuzaně a k Alešovi. Ty často, já jako Game Master jim dávám často poznámku, aby si přesně na tohle dávali pozor. Protože když se podíváte na jejich hraní, tak oni častěji než ostatní rozehrávají spíš svoje věci, co mají vymyšlený, než aby reagovali na ty ostatní. Tak to je jenom jako ode mě rada. Zároveň vidíte, že i tak hraje Zuza a Aleš dobře a prostě jako by jsou zábavní. Jako takže vlastně daleko líp, než jsem si myslel, že to bude. Přesně když, tak. Když se mi ty postavy líbily v obě. Takže vlastně buďte v klidu. Neznamená to, že když to třeba neděláte, že jste automaticky hned hrozní. Je to spíš zase jenom rada, jak být jako ještě lepší, ještě zábavnější. S tím ale je ještě druhá rada, kterou mám, a to je třeba jakoby u sebe jsem si musel dávat pozor. A je hodně důležitá a je to hodně často chyba hráčů. Dávejte pozor, že ten, stejně tak jako jak se kouká Game Master po ostatních, jestli se všichni baví, tak byste to měli dělat i vy jako hráči. Nebuďte sobci, nechtějte, aby to bylo jenom o vás, ta hra. A když cítíte, že už dlouho řešíte něco svýho, jakože třeba já jsem řešil toho goblina, že jsem ho zabil a pak jsem ho healnul, tak jsem si řekl fajn a mám vyžraný spotlight. A teď by bylo dobrý, kdybych ho moc jako neměl. A ideálně jsem chtěl být úplně pryč mimo tu hru, jenomže jsem viděl, jak se hráči nejsou schopni rozhodnout, jestli doleva nebo doprava, tak velice nerad jsem začal teda hrát zase, bohužel spotlight, že Bob někam musí běžet. A věděl jsem, že hned za sebou mám dva spotlighty a že to je vlastně špatně. Že úplně ideálně by bylo, kdyby to byl někdo jiný z hráčů. Takhle si já jako uvědomuju strukturu toho hraní během toho hraní. Jestli to dává smysl, doufám, Matyáši, ale... Dává. Pořád přemýšlím nad tím, co všechno je jakoby... dobrý vůči D&Dčku a co všechno už se týká toho, že... Ne, já si myslím, hele, já si myslím, že tohle... se snažíme být dramaturgové toho příběhu myslím a že si, se že... snažíme hrát hru, že jo? Jo, ale myslím si, že částečně z mý zkušenosti doopravdy i mimo stream, tak jsem zažil prostě lidi, kteří chtějí, aby to bylo jenom o nich, to znamená furt dělej nějaký heroický movie, furt mluví, furt někam chodí, furt mluví za skupinu, ani se jich nezeptají, co třeba mají jako na mysli, ale začnou hned korigovat, kam půjdou, rozhodovat za ostatní a podobně. Proto to říkám. Víš, jakože to vím, že hráči někteří takhle existují, s takovými hráči je důležitý to vyřešit, hej, tohle nedělej, dát mu jeden, dva, tři prosby, ať to nedělá. Pak bohužel toho hráče prostě pošlete do háje, protože fakt jakoby ničí tu hru těm ostatním. To je jako moje. Může, ale jako DM proti tomuhle tomu může trošičku zakročit tím, že může. Ten spotlight ovládá. Ano, ano, a že ano, jako ano. Právě dá někomu jako kdyby jo. Jinýmu, což jsou způsoby, o jednom jsem mluvil, jsem měl sundaný ty sluchátka, ale existují daleko jako jednodušší způsoby, jak ten spotlight jako předávat, že jo. A to je, protože už jenom ze základu každý ten hráč má nějakou sadu schopností, který nikdo jiný neumí. To znamená, kdyby Laca třeba nevnímal tohle, co vnímá, utrh se ze řetězu a měl jako dobrou postavu, takže furt jako si užívá, jak je jako skvělá tím, že je hloupá a moc spotlight držel na sobě, tak v tu chvíli já se můžu rozhodnout, OK, a tak na té tajné cestě je vlastně tak složitý track ty cesty, že to dokáže jenom Zuza, protože je ranger a tyhle ty věci jdou přirozeně a je ve svém přirozeném prostředí.
To znamená, najednou celá ta parta, já to zařídím tak, aby celá ta parta byla závislá na ní a aby on vlastně byl na chvilku jako kdyby nepoužitelný. Na chvíli ho jako kdyby vyřadím, protože se rozhodnu, že z jeho skillsetu teď nebude použít vlastně nic moc a ona bude ten důležitý člověk. A ostatní hráči se toho sami vlastně většinou chytí a reagují spíš na tu osobu, na kterou DM jakoby ten spotlight přenese. Ne úplně tím, že ho vezme na jedné straně, ale že ho dá někomu jinému. Jasně. Jasně. Se do toho spotlightu nevejdou. Je to jakoby, ale jasně, to je to, souhlasím, že to je spíš jako pokročilý pro hráče. Vlastně tím pomáháte, když takhle, až mě teď napadá, když to teď ty jsi takhle řekl, že vlastně tím pomáháte Game Masterovi docela dost. Jo, že si jakoby pinkáte ten spotlight mezi sebou, nenecháváte to chudákovi jenom na něm. Ale jenom jsem chtěl říct tohle, že jakoby pokročilá rada pro hráče je, nemyslete furt jenom, samozřejmě na prvním místě myslete, jak nejvíc pomoct tomu příběhu. Ale občas jenom zkontrolujte, nedělám to moc často, baví se i ostatní. A pak můžete třeba roleplayovat takové ty věci, jako že si na chvilku brousíte meč a dát si 5 minut, jenom voraz ostatním prostě jakoby prostor, aby se bavili i ostatní, to pak mnohem jako zábavnější. Tak to je. A co je úplně nejjednodušší, mimo všechny tyhle ty fígle, je prostě se s tím hráčem promluvit a říct, hele, jako máš skvělou postavu, ale dávej šanci víc ostatním. Přesně. A když tohle to se jako promluvíte a ten člověk je jako normální člověk, který normálně zareaguje, řekne, aha, sorry, ok, tak já si na to dám pozor. I když mu to nejde, ve chvíli, kdy se to znova stane, tak většinou stačí říct jenom hele, teď, co jsi říkala ty a jenom ho jakoby gestem zastavit, on si to uvědomí a vlastně stáhne se na chvíli. S tím mám taky zkušenost a to je věc, která funguje úplně ze všeho nejlíp. Být prostě upřímný, otevřený, říct si to mimo hru a potom už jenom naznačovat u toho stolu a ty lidi se většinou přizpůsobí, pokud to není prostě člověk, který na to sere. By byl hustý jako k tomu stolu, že jo. Já měl takovýhle pocit, nevím, jestli jsi to ty dělal, ale možná jsem na to já právě extrémně háklivý, že si na to dávám jako strašný bacha, ale jak jsem se tam potom jako Bob furt chodil po 4 a bál jsem se, že jsou tam podřezaný ty goblini, protože takhle mi to vlastně udělali ty hráči, tak jsem měl pak pocit, že právě jsem to nějak hrál a ty jsi řekl, jo, to víme už a šel si na někoho dalšího. Mně došlo v tu chvíli, jasně, už rozehrávám dlouho, to je taky jako spíš, jako, protože jsme streameři, už je to dlouho a rozehráváš pořád to samý, pojďme od toho pryč a já jsem to pochopil a jako řekl jsem si fajn. To je už spíš jakoby specificky pro nás, protože se snažíme být jako zábavní a neopakovat něco. Jo, tohle to si myslím, že nemusíte řešit naštěstí, když to budete hrát doma. Jo, tak protože jiné poznámky si musíme psát mezi řádky. Že? Jo, přesně tak, no. Takže teď máme takovýhle základ, pak jenom velice rychlá věc, protože se k ní možná budeme teď vracet, protože se už blížíme k tomu dobrodružství, který rychle probereme, to je ten první díl, tak ability checky, jak fungují základní věc, máte 20 stěnou kostku, k tomu něco přičítáme, k tomu se někdy dostaneme, když budeme víc řešit pravidla, teď ne, ale... Pro vaše základní chápání, jestli to budeme dneska používat nebo ne, nevím, ale myslím si, že možná, jo, proto to radši zmiňuju, tak je to tak, že Game Master si vymyslí, kolik musíte přehodit. Je to tak udělané, že když musíte přehodit 5, je to většinou jednoduchá věc. Když to pod 5, vlastně těch 5 za mě jako většinou nenechávám vůbec házet, protože to je zbytečný hod. Pak mě zajímá, jak to máš ty. 10 je, že to je průměr, 15, že to je těžký, 20, když musíte přehodit, že to je jako hrozně těžký. A silný nástroj Game Mastera je dávat výhody a nevýhody. Nevýhoda je, že hráč hází dvakrát a počítá si to horší číslo na 20 stěnný kostce a plus k tomu něco přičítá, což je super, že vy tím vlastně jako říkáte, hele, líbí se mi to, pojďme zkusit, jestli máš jako luck, ale je to, kámo, docela dost nereálný. Takže to dává realističnosti trošku jakoby toho hraní. Naopak výhody můžete dávat, když se vám strašně líbí, jak to ten hráč vymyslel. Že si vlastně jakoby vylepšil podmínky pro to, aby mohl něco doopravdy splnit. To je jenom základ za mě, klidně k tomu cokoliv přihoď, pak se už vrhneme na ten příběh jako takovej. Já si myslím, že tam je ještě totiž dvojí využití ability checku pro Game Mastera. Jedno je, jestli hráč dokáže překonat nějakou překážku a druhý je, jestli zvládne něco posrat, což pro mě je věc, která se mi strašně líbí používat a použili jsme ji jednou v té první kampani, nebo v tom prvním díle, takže můžu dát příklad, když Matěj podřezával goblina a házel ho do té díry, která byla strašně vtipná a já jsem v tu chvíli, i když to byla jako blbost úplná, ale on se snažil tím, že zpívá nebo něco říká,
zakrýt zvuk toho, že ho jako hodí do té jámy. To je dobrý point, a ano. V tu chvíli já jsem si říkal, že to by bylo tak krásný, kdyby to totálně zesral. Mm-hmm. A schválně jsem ho nechal se hodit tou kostkou a doufal jsem, že to posere. Kde vlastně ten dobrý výsledek nebyla jako kritika, protože ho hrozně dobře hodil do díry, ale ten ideální výsledek byl jednička, kdy on něco řekne a pak přijde ten zvuk, jasně, protože to špatně načasuje. Jo, to jsem trošku jako doufal, že to jsou jako dvě cesty, kde se můžete rozhodnout, nechám ho to zvládnout, nebo nechám ho to jako posrat. Jo. A to jsou tam, kde vlastně to necháte na těch kostkách, co se stane. A je to nejlepší, jako by vlastně nejhorší pro Game Master, taky se dostaneme k tomu potom někdy, někam si to pak budu muset psát, ale jak s tím pracovat, když hodí hráči jakoby mediokr věc, to je nejhorší, co se vám může stát jako Game Masterovi během hodu kostek. Jakože desítka, prostě řeknu, no, tak jsi to udělal. Ne, máme nějaký finty, jak to jako zlepšit, ale dostaneme se k tomu jindy. Takže jdeme k tomu příběhu jako takovému. Ty jsi už, Matyáši, mluvil o tom backgroundu těch postav, že vlastně jsi to udělal, nebo respektive ne backgroundu postav, ale že nějaký jsme měli vymyšlený a že ty jsi tam přidal teda ty dva vozy, že jo? Jo. Dostaneme se hned tomu backgroundu těch postav. Já jenom zkusím vykopnout za sebe, že já jsem to hrál taky jako dvakrát, dokonce jsem to hrál. Jednou jsem to hrál s kamarádama, s kterýma vlastně hrajeme do dneška, takže to bylo vážně myšlený, to je dost důležitý, jakoby s čím do toho jdete. Jestli si to chcete jako prozkoumat, co to vlastně D&Dčko je, nebo jestli teda jako tohle je začátek vaší epické kampaně, která bude možná několik let trvat, jo. Takže, protože jsme věděli, že my míříme spíš teda s těmhle těma kamarádama při prvním hraní starter setu spíš na tu epičtější, tak mě dokonce v tom starter setu nestačilo ten začátek, jedete ve voze někam a musíte něco, mně to přišlo strašně málo. Takže já jsem třeba udělal, že jsem předsadil normálně sám, ale to nedělejte, to jenom vám vysvětluji jakoby různý pohledy na věc na ten začátek. Tak já jsem třeba udělal, že jsem předsadil tomu ještě útěk z vězení. Každému jsem dal, že je ve vězení, měli k tomu nějaký důvody, takže měli už backstory, dostali se z toho vězení a šli po nich úplně všichni vojáci a jedinej trpaslík tak řekl, hej, já vás klidně vezmu, ale já potřebuji helpnout, a oni prostě byli donucení s ním jet. A najednou jsem věděl, že prostě jsou mu vděčný vlastně za život a měl jsem to jako nalajnovaný. Druhý hraní tak bylo na chalupě, kde já jsem nevěděl, jestli to ty lidi bude bavit, já jsem chtěl jenom představit D&D. Což možná bude nejspíš i jako váš přístup k tomu ze začátku, pokud jste nováčci. Tak tam doopravdy tenhle ten začátek relativně stačí. Je dobrý si říct nějaký úplný základ, proč jste na tom voze. To je fakt důležitý. Ono vám to pomáhá, jakoby i ta příručka, máte tam nějaký backgroundy, jestli se napletu, Maty, tak je tam i, jsou tam i nápady, ne? Dávají tam nápady Game Masterům, jako jak rychle. Jo, je myslím, tam pár. Úplně na tom začátku oni dávají background celý té kampaně, to znamená, vysvětlují všechno dopředu, aniž byste to museli celý přečíst tu knížku, tak oni vám vlastně shrnou ten děj a vysvětlí jako základní souvislost. Řeknou tady na začátku, oni jakoby by měli mít všichni důvod tam jet a můžete použít třeba tohle. A je tam konkrétní hook, který nabídnou, pokud byste nechtěli jakoby něco vymýšlet, nebo tam ještě nejste tak dobrý a nevěříte si, tak tam je hook, který se jmenuje Meet Me in Phandalin. Což je jakoby potkejme se nebo sejdeme se ve Phandalinu. A je to, že všichni hráči dostanou od toho trpaslíka, na kterého si vzpomněl Matěj, vzkaz, že hele, potřebuju vaši pomoc, potřebuju, abyste se dostali do Phandalinu. A oni vůbec nevědí a jedou tam jako něco splnit, což je úplně ta nejjednodušší věc. Nevíte, ale není to jakoby, že tam kus toho příběhu chybí, ale je tam místo něho otazník. To se jako blbě vysvětluje, ale je to třeba otevřený konec u filmu. Chcete vidět víc? Funguje, že buď si říkáte, OK, teď nevím, jestli udělali jednu nebo druhou věc, anebo teď vůbec nevím, co udělali a to není jako zábavný. Mm-hmm. Pokud vám někdo řekne, musíte jet jako do Phandalinu a oni vlastně nevědí, proč by tam měli, tak to není zábava. A pokud jim řeknete, jsem úplně v hajzlu tak moc, že vám ani nemůžu napsat, co se děje a potřebuji, abyste přijeli, tak to najednou všechny jako zajímá. Mm-hmm. Že to je hook, který oni vám nabídnou přímo v té knížce a řeknou vám, ale jako vymyslete si cokoliv. Přesně tak. Jo. No a teď jak jsi na to šel ty, teda, protože to mi přišlo důležité říct, protože to je ta
věc, kterou budete jako Game Master řešit nejvíc na začátku. Můžete k tomu přistupovat jako extrémně pečlivě, zase bacha na přílišnou extrémnost, na přílišnou pečlivost, což jsme tady říkali několikrát. Dobrý je se připravovat určitě, ale ne příliš mnoho, pak se stanete otroky svých vlastních poznámek a nebudete tolik dobře improvizovat. Jo, takže pak je taky... zapomenete někde a jste úplně. Přesně tak, jako tady Matyáš. Takže chce to najít nějaký balanc, ale teď pojď ty, jak jsi to pojal ty, zkus, když tak aniž bys úplně spoiloval, nebo můžeš minimálně na příkladě mý postavy klidně, že jo? Já myslím, můžeš... že nepotřebuji vůbec spoilovat, super. Tam totiž byl jednoduchý jako vzorec, podle jakého jsme ty postavy tvořili, protože jsme si dopředu řekli, a to je taky jakoby přístup k vymýšlení backstorky, je taky vlastně jakoby dvojí, nebo jsou dvě věci, které se dají vymyslet na backstorce. Jedno je čistá backstory, co se mi stalo. Druhé je hook, co si myslím, že se mi stane, nebo jaký úkol mám a co jako předpokládám, nebo co chci, aby se stalo. A každý k tomu přistupuje jinak. Já mám hodně rád hooky a Ilja byl jeden velký hook třeba. A Theodor na rozdíl od toho už vlastně měl jenom minimální hook a jako velkou backstorku. Aleš hodně rád vymýšlí jenom hooky a úplně jako minimum backstorky. A třeba Zuza vymýšlí hodně ráda jako hodně backstorky a vlastně téměř žádnej hook. Každý je na tom trošičku jakoby jinak. My jsme se teď dohodli. Jak jsem na tom já? Já to nevím, já se neumím sám zhodnotit. No ty to jakoby znáš ten koncept dostatečně dobře, aby jsi vždycky rozmyslel, co uděláš. Jakože mám pocit, nebo nevím. Já jsem nediemoval tebe tolik, abych to jako poznal. Poznal jsem postavy ostatních, když jsem s nima hrál, takže to jako... Já se zapřemýšlím, ale děkuju, to je dobrý rozdělení, to mě nenapadlo nikdy, ok. A tentokrát jsme si pro tuhle kampaň řekli, že nebudeme vymýšlet hůky, protože chceme hrát jenom čistě tu kampaň. Protože to chceme hrát jako kdyby ne genericky, ale můstrově. Chceme zahrát tu kampaň a ne si z ní udělat vlastní jako úplně nový příběh. Kvůli tomu, aby jsme na příkladě toho, co je v knížce, jak jsme právě měli teď tohleto jako rozebírání a jenom dovysvětlím, nějaký tutoriál. No. Jestli můžu, že vlastně čím víc by hráči, včetně mě, měli vymyšlených jako svoje storyliny, proč tam jsou, co řeší, tak by tím častěji vyplavali na povrch během toho hraní ty hlavní main storyliny, main questu si to představte, toho Fandalínu, a my bychom nemuseli řešit. A tím by se to rozdrobilo. Tím by se to jako rozdrobilo a najednou by se možná vytratil ten main quest z toho Fandalínu. Z toho důvodu jsme se řekli, že na to serem, protože ideálně v dlouhodobé kampani je tohle super, když každý má svůj jakoby quest a ty tam tak jako různě proplouvají. To zase ne, že ne. To je důležité i říct. Tohle je specifický pro ten starter set a specifický pro začínající hráče, že se vám to může rozpadnout, když toho bude mnoho. Takže proto vás to nejdřív učíme, se snažíme učit na málu a až to budete umět, tak pak teprve přidávejte tyhle ty jakoby těžší věci. Jenom pro mě, jsem potřeboval doříct, protože je důležitý. Jo, jako když se to úplně zjednoduší, tak to znamená, že backstorka je základ, se kterým přijdete do té hry a definuje charakter té postavy a hook je mise, která vás teprve čeká. My jsme si řekli, my ty mise, které nás čekají, máme vlastně všechny tady v té knížce a nechceme jako tvořit vlastní příběh. A třeba když jsem vymýšlel Iliu do druhé kampaně, tak jsem věděl, že ten příběh je celý před náma a že se teprve vytváří. Tak jsem mu vymyslel velký hook a vlastně zasáhl do toho příběhu. A když jsem vymýšlel Theodora, tak jsem věděl, že ten příběh je rozjetej, že jede nějakým směrem a že to nechci rozhodit, tak jsem ten hook zmenšil úplně na minimum. A stal se s velkou součástí příběhu, že jo? Protože jsi neměl svůj. A vlastně absorboval ten příběh jako takovej, jo, by the way. Takže když se teda vrátíme úplně jako na začátek, tak... Pardon. Tak jsme si řekli, že teda nebudeme vymýšlet hooky, hrajeme tenhle příběh, takže vymýšlíte jenom jakoby backstorky. Takže každý se vymyslel úplně jednoduchou backstory, kdo přibližně byl, co přibližně dělal, v jaký vyrůstal rodině a takovýhle jako jednoduchý věci. Zásadní věc? Když to, no. Zásadní věc vždycky, když budete i diváci a hráči, zásadní věc je zjistit jako proč jste pryč. Prosím vás, jo? To je důležitý, dost lidí na to zapomínají, důležitý je proč jste jako něco jako dobrodruhem, jo? Protože samo od sebe to nedává smysl. Nikdo z nás, co tady teď sedíme, asi moc dobrodruzi nejsme, proto si na ně rádi hrajem. Pojďme k sobě být upřímní. Takže to musí se něco stát velkýho v životě. A nebo musíte být nějakým způsobem zvláštní jako charakter člověka, že jste se rozhodli do toho jít. Tak to, promiň, že jsem tě zase přerušil, ale to je jeden z těch nejdůležitějších věcí, co jsme potřebovali vědět. Co potřebujete vědět i vy jako Game Master na začátku, aby vám to dávalo smysl.
smysl, aby to dávalo logiku, proč tam ty postavy na tom voze do prdele jsou. To je nejdůležitější. Každá backstorka by měla mít zlomový moment. Mm-hmm. A mám hráče, který je hrozně dobrý na to, který třeba vůbec neřeší backstorku a dělá jenom zlomový momenty. Který si vymyslel jakoby Warlocka tak, že to byl normální kluk, který se učil u nějakého wizarda a moc mu to nešlo. A pak má jakoby jednu noc a popisoval mi v té backstorce, co se stalo, jako vlastně měl tři stránky a z těch tří stránek byly dvě stránky jenom jako průběh té jedné noci, která ho úplně změnila, která byla pro něj ten zlomový moment. A totálně to definuje jako tu postavu. Je to fakt ta nejdůležitější část, kde se z člověka, který je doma na nějaký fucking farmě a prostě orá tam brambory, stane člověk, který mu tak moc nezáleží na vlastním životě, anebo mu záleží na něčem víc, že se rozhodne, že půjde lovit upíry, nebo že půjde prostě mlátit draky a takovýhle věci. Mm-hmm. Protože to znamená, že ten člověk se rozhodne, že může klidně někde umřít, ale že mu za to to stojí. Přesně to se tak. Musí někdy jako stát, s tím se člověk jako málo kdy narodí. Yeah. Že? Takže jsme postavili tyhle ty backstorky a já jsem si řekl, OK, tak teď mám od A do B a ten příběh začíná na C a půjde až do D, E, F, blablabla a mám tam jeden chybějící článek. Jak navážu tu backstorku na ten příběh? Mm-hmm. Tak jsem si řekl, OK, co z jejich povahy nebo z backstorky nebo z čehokoliv, co už měli na tu postavu vymyšlený, by sedělo do toho, co budeme hrát. To znamená, tady teda asi použiju příklad té tvý postavy. Mm-hmm. Já jsem věděl, že ty budeš hrát, vlastně nespojluju nic, ale já jsem věděl, že ty chceš hrát ochránce, ať už jako z jakýhokoliv důvodu. To nemusíme prozrazovat. Mm-hmm. A věděl jsem, že tím pádem, OK, a byl to vlastně takhle, kecám, protože já jsem měl jiný a ty si řekne, pojďme to udělat takhle, bylo jo, máš pravdu, jsem zapomněl, já jsem to zapomněl. Že v tu chvíli já jsem potřeboval, aby všichni byli na tom voze, v té karavaně a jeli do toho Phandalinu a aby tam v tom Phandalinu měli ještě nějakou minikotvičku, která je tam udrží dost dlouho, než se zainteresují do toho hlavního děje. Mm-hmm. A Sladcou to je tak, že on vlastně pomohl tomu chlápkovi, který je na tom voze a nemá nohy, on mu pomohl, on mu zachránil život a veze ho do Phandalinu za rodinou. To není žádný jako velký spoil, nic, co by bylo velký jako překvapení. A že mu totálně jako pomáhá, protože mu ten život zachránil a že tohle je nějaká jako služba, kterou mu ještě, že ho tam jako doprovodí. A v tu chvíli to máte navázaný. Najednou z ochránce uděláte někoho, kdo musí dojet do Phandalinu a chvilku tam zůstat. Je to takhle prostě easy. A ve chvíli, kdy už dokážete ty hráče pomocí backstorky dostat na to C, na ten začátek toho děje, tak odtamtud oni už... No jasně, vlastně dám příklad úplně, který nesouvisí s Phandalinem, ale to jenom brainstormuju, tak jako ho tam dovezeme a zjistíme, to je úplně stupidní nápad, ale jenom jako pro ilustraci, tak je tam najednou třeba nevím, babička tohletoho pána, žena tohletoho pána a ztratil jsem dítě. Už máte další quest, co můžete dělat, ale jste zainteresovaný už, protože už znáte tohle pána, takže vám je trochu bližší i ta paní, kterou jste teprve teď potkali, ale už to není úplně no name, že asi takhle se dá trošičku pracovat s těma emocema vlastně, jako by těch jednotlivých. Mě napadlo, co s Degonem ještě lepší. No super. Tak jo, takže to je tohle, co se týče backstorek, jestli je to, nebo ještě máš k tomu něco klidně? A tady byla docela dobrá otázka. Jo, Mili, jak se ptal, jak moc doporučujete backstorky pro skupinu poprvé DM, poprvé hráči? Já si myslím, že jsem říkal za mě, možná to zapadlo, tak to radši já zopakuju můj názor, je, že já jsem právě záměrně říkal, že já jsem to dělal, protože jsme docela zkušení a už jsem věděl, že ten plán je dlouhodobá hra, tak poprvé jsem to dělal, že jsem ty backstorky vymyslel a dokonce jsem ještě potřeboval dát tomu, jako předsadit tomu nějaký příběh. Až potom jsme dělali tenhle ten starter set. Ale když jsem učil nový hráče, na což se ptám jak, tak jsme skočili do toho děje přesně tak genericky a vlastně trošku hloupě, ale je to jedno, podle mě, za mě, jak si říkal to Meet Me in Phandalin, ten, jakoby, tady ten basic, jsem trošku se skřípením zubů scenaristických jako rychle přeskočil, potom neřešme, a spíš až během hry jsem se dozvídal od těch hráčů, během jejich sociální interakce, třeba v hospodě ve Phandalinu, tak si z prdele improvizačně začali vymýšlet, co zažili předtím. A to bohatě stačilo, tak to je můj názor. Důležitý totiž je, že když někdo hraje poprvé, tak neví, co od té hry má čekat a neví vlastně, co ho bude bavit. To znamená nutit hráče vymyslet backstorku komplexní, která ho navede na to, co bude hrát, je vlastně blbost, protože on si jeho donutíte tím vymyslet si, OK, dobře, tak v tom případě budu takovej a takovej, protože se mi stalo tohle, ale ještě neví, jestli ho to bude bavit, protože to nikdy nehrál. Mm-hmm. Že čím vlastně generičtější, jednodušší a neúplná je backstorka, tím jakoby líp. Neúplná znamená,
v průběhu hry, že když zjistí, mě baví se strašně jenom rvát s lidma, tak si do té backstorky může dopsat, že má dlouhou historii jako hospodskýho rváče a najednou ho ta postava baví víc. Takže nejde o to vymýšlet jí co nejjednodušeji, ale s takovejma dírama, který se dají zaplácnout tím, na co přijdete při. Souhlas. Tam ještě navazuju na jeden komentář, který tady byl, jsem ale už jako trošku před časem, ale přišel mi taky důležitý další skill Game Mastera, který buď to budete mít, protože hrajete s dobrýma kamarádama, nebo ho docela rychle získáte, protože na D&Gku je hrozně hezký, že za prvý mám pocit, že ta křivka toho, kdy se stanou z vás kamarádi, je hrozně rychlá. Já mám pocit, že Bake a Rick už jsou mý kamarádi, vlastně vůbec neznám, by the way. A tak je, ta rada je poznej svoje hráče, nebo znej svoje hráče. To je to, navazuje, co si teď ty řekl, že vlastně pak je ideálně dobrý vědět, tenhle miluje jakoby vyňňávat si backstory, tak mu dám tu power, tenhle to moc nemá rád, tak mu to nebudu hlavně jako dávat a pomůžu mu. Jo, a každý ten hráč je trochu jiný, tak je pak dobrý jako game master, to je taky taková už jako zkušenější věc, tak je důležitý jakoby vědět, co mají rádi. A pak mi přišel ještě jeden důležitý komentář, než se vrhneme na další část, co tady mám. Což mám radost, že v chatu je tady, že to chtějí hrát lidi a že nalámáváme na to být game mastery, což je důvod tohohle videa, takže díky bohu. A někdo se tady ale bál, že když nakouká na starter set, že to je v háji, protože potom už mu to vyspoilujem, tak mám takovou radu, vedle starter setu existuje ještě essentials kit. Já si myslím, že je trochu horší, protože je víc takový rozkouskovaný do jednotlivých dungeonů, ale pořád dobrý, je dokonce novější a odehrává se ve Phandalinu. Takže jako jenom za mě rada ideálně, pokud se tohle bojíte, tak si to klidně nechte tady vyspojovat starter setem a pak jenom sáhněte po essential kit, aplikujte ty věci, co tady budem říkat a jste good to go, podle mě. A dokonce na mapě Phandalinu už z toho prvního dobrodružství je ten Ice Peak Pyre. Fakt, ty vole, to jsem nevěděl, to je cool, to jsou hajzlové, ty dobře plánujou, okej. Tak jo, teďko se vracím k tomu, co jsi ty už vlastně jako asi načal, takže tady u toho se nemusíme tolik zaseknout, já to mám nazvaný, kdy začít s tím přepadením, co se stalo, že jo, jakoby na začátku, ale já si myslím, že za mě to je tak, když tak mě doplň, ale snažím se spíš, no, aby jsme dneska stihli všechno projet, tak bude tady kolik, se omlouvám. Já jo. Tak já si myslím, že to je udělané právě tak, že vy nejdřív řeknete, jako jak ten svět vypadá, kam jedete, jak vypadá ten vůz, hráči ideálně popíšou sami sebe, jak vypadají, a pak se čeká, jestli se bude roleplayovat mezi sebou, což začínající hráči možná nemusí vědět. Pak jako, přesně tak, pak jako zkušený nebo zkušenější game master, tak ideálně vezmete jedno NPCčko a vícero na tu cestu s nima, protože jim můžete pomáhat těm hráčům. Takže když mezi sebou nekecaj, tak začnete kecat vy s nima. Málo kdy, když já vám řeknu, hej, co čumíš, no hej, co čumíš, jo, to půjdete do hajzlu, ale když se vás zeptám, máte taky rádi D&Dčko, tak mi aspoň řeknete ne, jakože mě nutíte do toho aspoň něco říct, jako pokud nejste úplně asociál, jo. Takže tím jako game master donutíte začít mluvit ty hráče. Důležitá věc, když někdo bude chtít roleplayovat, ať roleplayuje, tím myslím jako modulování hlasu, herecký projev nějaký, pokud ne, hlavně do toho nenuťte. Jo, můžete jít příkladem, nemusíte, dá se to odehrát i úplně bez toho, jo, dá se to odehrát i úplně bez toho, já třeba tu normální kampaň u nás hrajeme většinou bez toho, i můj game master to hraje bez toho, jde to. Je to lepší s tím, ale není důležitý to vyžadovat, většinou to pak je spíš horší, by the way. A myslím si, že ten fight, jestli souhlasíš, Matyáši, tak je podle mě tam proto, že když ani to nepomůže s hráči, že vlastně jakoby jsou pořád třeba, se hodně bojí toho, co to teda to D&Dčko je, jsou pořád v té svý krustě, tak začneš soubojem a ten je docela dobrý, protože to většina z nás hraje počítačové hry, takže najednou jdeš podle nějakých jako patternů, který nejsou tak intimidate, nejsou tak prostě jako děsivý, že najednou musíš někoho roleplayovat, ale najednou se můžeš přepnout do jakože Diabla nebo prostě tahovky nějakého jako XCOMu a to ti možná pomůže překlenout právě ten těžký začátek i jako pro hráče, ne? Takhle si myslím, že to je nadizajnovaný, jako by default ten starter set, jako začátek. Já souhlasím. Okay.
teď možná počkej, tak já počkám, až budeme řešit ten ambush, protože tam byla ještě otázka, jak se počítá nebezpečnost příšer. Dostaneme se k tomu, je... tak se k tomu dostaneme. Jo, okay. Jo. A další věc, která je i v té knížce, a je to důležité taky sdělit, abyste věděli, jak s tím pracovat, protože existuje spousty možností, jak s tím pracovat. Já tady mám vlastně spíš jako otázku, protože to je docela jako velký téma, pojďme se tomu zazdržet jenom chvilku, ale číst texty přímo v příručce nebo je parafrázovat? Je otázka. Abyste to víc pochopili, diváci, tak přímo v té knížce, ať už teda v té anglické, nebo té, co je česky přiložena na www.d20.cz, tak máte takový vlastně jako rámečky, kde je český popis, anebo anglický. Přímo toho, co vidí hráči kolem sebe. A je tam dokonce napsaný, když se dostanete na to a to místo, přečtěte dvojtečka box a v něm je text a ten normálně můžete jako přečíst. Přesně tak. Tak jako moje otázka nejdřív na tebe a tohle to nejdřív rozetím, já pak řeknu, co si o tom myslím. Prosím tady holky, ať se méně smějou. Podle mě je to jako věc, která se týká stylu, protože já třeba na ten úplný začátek jsem měl, na mě to nakonec nevyšlo, protože jsem nechal poznámky doma úplně z dementního jako důvodu. Já jsem se nahrál na flash a pak jsem přišel k tomu kompu, co máme ve studiu, odkud jsem hrál, dal jsem tu flešku do kompu a zjistil jsem, že jsem si přetáhl zástupce do té flešky a ne tu složku jako takovou, takže jsem měl prázdného zástupce, který nikam neved a přišel jsem o poznámky tím. Ale měl jsem tam na ten začátek normálně napsaný svůj vlastní text, ale vlastně to funguje stejně jako ten text, který je napsaný v těch, který jsem počítal s tím, že na ten úplný úvod fakt jako přečtu, protože jsem chtěl, aby ten úvod byl co nejhezčí, chtěl jsem, aby ten popis byl jako atmosférický a opravdu přitah do toho děje od detailu k nějakému celku a to, jak se tam postupně jako představovali ty postavy a takhle. Takže je to věc, která se dá určitě použít. Nicméně, i když to používáte, tak se nesmíte spolehnout na to, že to čtete. Je to berlička, ale pořád musíte číst věc, kterou už znáte téměř naspaměť. Víte naprosto přesně, co s ní děláte, přesně, jak s ní jako pracovat. To je ta jediná důležitá podmínka, přes kterou se nesmí jako jít. Já jsem jednou zažil jednorázovou sešnu, kterou si jako kdyby připravil jeden z mých hráčů s tím, že on je jako ultra od přírody prostě línej člověk a zapomnětlivý a nepřipravil si vůbec nic, jenom měl napsaný, tady mám jako nějakou sešnu, kterou jsem si stáhl z internetu, která je jako jednorázová. Ten nebyl to Aleš, výjimečný. Ne, nebyl to Aleš. Aleši, zdravíme, nebudem tě. Ne, ale bylo to celý, že vlastně všechno četl poprvý při té sešně a bylo to nehratelný. Bylo to jako, když si pokusíte na starém kompu rozjet prostě novou hru, která se jako seká a která reaguje jinak na vaše pohyby, reaguje jako pomalu a občas vám crashne, musí se znovu nahodit. Je to strašný, nedá se to vydržet. Vy musíte vědět, proč to čtete, jaká je to emoce, jaká je to atmosféra, a jenom tam máte pomůcky, je to jako kdyby pomůcka, abyste se třeba nezamotali, protože já jsem třeba jeden z těch lidí, který když mají pocit, že teď potřebuji popsat něco úplně jako krásně a začnou se na to snažit víc soustředit, tak se zamotají do vlastních slov. Taky to tak mám, by the way. Moderátor, čím a stejně mám tenhle ten jako problém. Čím důležitější to je. Měl připravený. A většinou, když ten text mám takhle připravený, tak ho často ani nečtu, jenom vím, že můžu očima kouknout, tu větu najít a pokračovat, a že se nezaseknu na místě. Takže určitě ne to číst jenom jako, že teď vám tady něco přečtu, musíte dopředu vědět perfektně, co to je, ale jako berlička se to použít dá. Jo. Já to mám, je to úplně super, tohle jsme si nedohodli dopředu a já mám úplně stejný názor tady napsaný, jako by the way. Klidně číst, ale přečíst dopředu a dát tomu nějakou intonaci, nečíst to jako u kolébavku, to jsou moje slova, co tady mám připravený, jako vlastně v nějakým jako setupu, o čem jsme se dneska jako chtěli bavit. Takže naprosto souhlasím. A já mám takovou fintu, jak to dělám, protože tohle mi moc jako nejde. A mám to samý. Čím důležitější ten popis je, tím většinou víc panikařím a tím to víc zeseru. Když vím, že to třeba jako je fakt důležitý, mega důležitý popis, tak já nevím, třeba ten poslední popis na konci druhé kampaně, jestli někdo z vás náhodou ví, tak ten třeba pro mě byl strašně důležitý, protože to byl tease na třetí kampaň. A docela se mi poved a taky jsem tam ale zaškobrtnul. Jakože když mluvím o očích, tak tam je vidět, že jsem se zasek. Prostě je to tak. A moje finta je nenapsat si text jako odstavec, protože já nejsem moderátor, takže jsem v tom mnohem horší než ty. Mně pomáhají odrážky,
v kterých je jenom tři slova třeba. Jakože odrážka a vysoký, hustý, křový. Zbytek si už dovymyslím. Pak rozumím. Další odrážka a chčí je jak blázen. Další odrážka, bláto na zemi. A vy to z toho pak skompilujete. Jenom vlastně víte, na které věci se máte soustředit. A vlastně jedete postupně jedno za druhým. A podle mě, když někdo není moderátor a chce se nezaseknout a nestratit se v tom textu, nejhorší, co se může stát, je, že jedete větu po větě a najednou, protože se musíte ideálně koukat na hráče i do toho textu, tak najednou přeskočíte o větu a nevíte, kde jste skončili. Je to všechno v hajzlu. Takže já proto ty odrážky. Jak tomuhle tomu používám triček a to je tučný text. Vždycky jednou za čas vím, že teď se dostávám od a třeba ten úvod celý té kampaně, když použiju jako příklad, tak vím, že začínám tím a pak jsem ho dal jako z hlavy úplně jinak, než jsem ho měl napsaný, ale vím, že ten text mám psaný tak, že začínám tím sluncem, který je přímo nad hlavou a svítí dolů a dělá velmi krátký stíny, což znamená, že je poledne. Vlastně. A pak pokračuju na jiný obrázek, jako kdyby, protože já to jsou ty odrážky vlastně. Tak, že, přesně. A vždycky, když se dostanu k novému tému, tak to nejdůležitější slovo si zvýrazním. To je dobrý. To znamená, to je super. Kdybych mluvil o tom slunci a potřeboval a nemohl jsem naskočit, kde to je super nápad, to budu používat. Část, a nechci to hledat, tady je slunce ještě furt a tady už ne, tak líbí. Vím, že třetí vůz, na kterým jsou tři postavy, tak ten třetí vůz si zvýrazním, tak si jako vytučním. Ty znamená, témata z toho vždycky vyhighlightuješ. Takže když sklouznu očima do toho, tak najdu třetí vůz a okamžitě vím, kde mám pokračovat s tím textem. A první půlku ty věty přečtu, tím se nahodím zpátky a můžu zase jako vyprávět. Jasně. Ok. Tak jo. Takže to bylo k textu, jenom abyste věděli, že něco takového ve starter setu je. Je to i v těch dalších příbězích, které mám tady takhle za sebou, ne náhodou. Tak jako jak s nima pracovat, s těma popiskama. Je to spíš pro pokročilejší game master si dokonce myslím, že to je spíš jenom nabídnutí jakýsi atmosféry, kterou vy pak můžete udělat úplně jinak, ale spíš jenom tu atmosféru jako ideálně dodržet, protože to je vymyšlený ten příběh s nějakým, jako, oni se většinou snaží ty dobrodružství být atmosférický, jako specificky, něco jako Indiana Jones. Něco, dík, to je to slovo, díky. Jsem tady okecával celou dobu. OK, jdem na ten první encounter, první nejdřív, že než se vrhneme na čistě matematický a statistický a pravidlový věci, tak ty jsi ho odehrál bez mapy, jen s popisama. Pojď, teď to nechám na tobě, já jenom jediné, co řeknu, je, že ve starter setu ta mapa tohle toho prvního encounteru, kde na nás zaútočili goblini, tak jestli se nepletu, tak není, ale určitě se dá najít na netu. Já si pamatuju, že já jsem si ji vytiskl. Jo, ale je hezky nakreslená dokonce přímo od toho Mikea Schleye, to znamená, je dokonce nakreslená od toho týpka, co nakreslil celý zbytek map do toho starter setu, tak existuje na netu a já jsem ji dokonce jednou odehrál s mapou a jednou bez, takže proto mi to bylo jako divný, ale existuje na netu, takže si můžete tím pomoct. Dá se hrát s mapou, dá se hrát i bez mapy, ty jsi zvolil bez mapy, pojď do nás, proč tomu tak bylo a nějaký rady, jak to správně dělat. Já jsem vlastně úplně v tom první, já jsem věděl, že takhle, já jsem totiž počítal s tím, že strávíme velkou část tohohle toho dílu v tom goblinním sídle, který bylo celý jakoby na mapě, který bylo celý jako dungeon crawl. A počítal jsem s tím, že budeme končit tím, že se dostaneme do Phandalinu velmi jako naivně. A bavili jsme se dopředu o tom, že vždycky odhadujem oba víc, že se toho zvládne zahrát, než se pak reálně stále. Což je lepší. Jako je to lepší varianta. A je to samozřejmě daleko lepší, minimálně pro DMa, jakože pak nevaříte z vody. Dostaneme někam, co už nemáme připravený, že jo. Ale já jsem vlastně si řekl, že tohle to je mapa, která by se dala jednoduše, velmi jednoduše nakreslit. A dokonce, když si koupíte ten Lost Mine of Phandalver pro Roll20, ve kterém my to hrajeme, tak tam je jedna mapa, jedna stránka, která je čistá, do které si můžete kreslit. A není to ani bílá, je to jenom jako pozadí, který je hezký, abyste si tam vlastně nakreslili vlastní mapu. Na Zoomu se taky dá kreslit, existuje tam nějaká nástěnka, která tam může taky kreslit jako by ostatním, takže taky to jde využít. No, tam máš ten grid, do kterého můžeš dát ty lepší, a takhle to je jako lepší, že jo. Ale já jsem si říkal, že tohle je dostatečně jednoduchý, aby jsme ten encounter nestrávili nad mapou, že si zkusíme vlastně to, co jsme zkoušeli několikrát v předchozích kampaních, a to je právě to Theater of the Mind, se tomu říká. To znamená veškerý i ten souboj, i když je jako technický, tak se ho jenom představovat.
To totiž udělá to, že jakmile se dostaneme na tu mapu, tak jednak pro nás, jako pro stream, to znamená změna layoutu, velká část té mapy, menší obličeje a několik jako dalších věcí, mm-hmm. které jsem bral taky jako v potaz v tom rozhodování, ale zároveň to, že... Přemýšlení Matěje, jestli tam dojde, nebo počítání políček, jestli no, tam jasně, dojde, jako nebo nedojde. Ne, ty jo, ale Matěj taky, že jo? Takže vlastně Matěj jako... taky, no jasně. Ale totiž mám pocit, že ten fight, když je s mapou, tak je úplně jiný než bez mapy. A já jsem věděl, že půjdem do té cavey, kde ta mapa je potřeba a je velmi, velmi jako výhodná, nejde se to, nedá se to bez ní odehrát a bylo by hloupý to vůbec zkoušet, protože ta mapa je skvělá jako nadizajnovaná, to uvidíme v příštím díle ještě, ale už teď jsme viděli velkou část toho, jak je jako hrozně dobře vymyšlená. A ten první fight jsem si říkal, OK, jednak kvůli tomu, aby jsme si vyzkoušeli oba, a jednak kvůli tomu, aby jsme dokázali využít výhody toho, co nabízí to Theater of the Mind, což je větší imaginace, větší prostor pro přemýšlení na tom, jak to tam vypadá. Totiž, když je tam ta mapa a ty tokeny, tak je to najednou člověče nezlob se. Tak to není příběh tolik. Mm-hmm. Když je to bez toho, tak si fakt jenom vyprávíme daleko víc, co se děje spíš, než kam a vokolik se posunem. Mm-hmm. Když vezmete ten grid pryč, tak já to třeba nemám rád, protože mám rád vědět, že se posunu o 15 feetů a že mi to přesně na 5 feetů vyjde potom, až zautočím, abych se schoval tady za ten roh. To je můj jako playstyle jako hráč. Ale zároveň vím, že Laca občas dělá a vlastně teď jsem pochopil daleko líp proč, protože jsem se rozhodl sám to jako mm-hmm. použít, protože najednou se nebavíme o tom, kolik feetů člověk uběhne, ale chce někam doběhnout a něco jako kdyby udělat. A já si můžu říct, OK, to je věc, která je dostatečně cool, abych mu to jako kdyby dovolil, tak řeknu, že to doběhne, i když v tu chvíli sám si nejsem úplně stoprocentně jistý. Mm-hmm. A je to daleko podobnější tomu prozkoumávání a těm sociálním encounterům. Není to takový člověče nezlob se, jak jsem řekl. To jsme vlastně my prozkoumali celkově, že mě se vlastně jako dost nepovedl jednou už takováhle jakoby Theater of Mind. Ale taky protože jsme my to jako nezvládli. No, je to docela dost těžký, je důležitý, jako, jestli jste nový jako game mastery, tak minimálně říct hráčům, jestli třeba někteří už něco četli o D&Dčku a ví, že jsou tam nějaký gridy a že se můžou chodit a že to je trošku jako wargaming, z čehož to vzniklo původně, že jo. Tak je dobrý jim říct, že takovýhle koncept vůbec existuje, což byla třeba moje chyba v předchozí kampani, protože najednou bylo vidět, že hráči s tím byli překvapení, že OK, tak já teď tady nemám svoji mapu a co s tím mám jako dělat. A myslím si, že když to je takhle, když do toho takhle jdete, tak by to mělo být tak, že hráči ideálně se mají ptát a zvládnu udělat tohle a tohle, jakože víc podat to tak i hráčům, že tenhle ten Theater of Mind dává hráčům paradoxně větší power. Udělají toho víc epičtějšího než v tom Battlegroundu. A tím je možná i přemluvíte, jakoby být ochotní do toho jít, protože budou rádi, že něco takového jako jde. Stejně si ale myslím, že já jsem se tam, to není výtka, Maty, ale že jsem se tam taky asi jako dvakrát ztratil a vím, že ses na to fakt soustředil. Za mě je rada i ten Theater of Mind dělat třeba jakoby s kusem papíru a fakt jenom náčrtek, prostě to, protože to stačí bohatě, jenom potřebujete nějaký jako mentální kotvy, levá, pravá. Já jsem pak ale taky nedával pozor, že jsem se koukal na, jestli všechno funguje, koukal jsem se na spoustu jako věcí, takže jsem taky pak ztratil třeba, ale já vím, jestli na pravý straně. Je to těžký, je to těžká věc. Jednak je to těžký, vím, že bych to asi dokázal už teď udělat líp, kdybych mm-hmm. si uvědomil, tyjo, i takhle jednoduchá věc se v ní dá ztratit. Co bys udělal jinak? To mě zajímá. Můžeš to kážeš to vypálit z boku? Jo, určitě. Protože jsem začal tím, že tady je nějaký jeden goblin a letí šíp a najednou letí další šípy a vy potřebujete něco dělat a dokážete odhadnout, kde jsou. A uvědomuji si až teď, že jsem neřekl, kde jsou. Mm-hmm. Že jsem tu mapu nenakreslil v mysli ostatních mm-hmm. hned na začátku. Já jsem tenkrát měl říct a ty jsi úplně vepředu, a podíváš se na pravou stranu a najdeš tam najednou v jednom toho, keři toho goblina. Proti tobě vyletí šíp a další vyletí prostě na stejný úrovni vepředu z druhé strany té cesty. Mm-hmm. A další dva jsou o kousek vzadu zase z levý, z pravý. A hned ze začátku namalovat, že dohromady jsou čtyři, dva jsou na každé straně vepředu, dva jsou na každé straně vzadu. A to stačí na tom papíře. To je v tu chvíli ten muster, který si každý představí a od té doby, i když nedáš na chvíli pozor, tak máš tenhle ten základ. A to je jako velká chyba, kterou
jsem udělal, protože popisuju skrz detaily a to je jako blbost, kterou se nedokážu odnout. Což je strašně dobrý, když chcete nějakou atmosféru, tomu se taky někdy dostaneme, když jakoby budujete nějakou, je potřeba, ale ne tady, ano, a ne tady hlavně, prostě tady je to fakt jako důležitý, víc jako kamera, představte si, že nejdřív totiž musíte být jako kamera a snímat to a vlastně ukázat hráčům, kde co je kamera, jste kamera. To je dobrý příklad, protože a pak teprv akci, pak teprv říkejte, co se děje během toho, ale nejdřív musíte říct jako fakt, jak to tam vypadá. A to je, my jsme to hodně probírali s Lacou, když jsme začínali hrát krotitele, jak v DMování správně popisovat, aby to člověk jako nakreslil do hlavy všem. A představte si fakt u toho, jako u scény, kterou třeba víte, že je těžká na popsání, tak si představte fakt tu kameru a tou kamerou se dívejte na konkrétní věci a to, co vidíte před sebou, tak popisujte. Mm-hmm. Já jsem ten fight nezvládl v tom, že kdybych si to převedl, to, co jsem popsal do těch kamerových záběrů, tak jsou to detail na obličej, detail na druhý obličej, šíp, jak letí vzduchem, šíp. No jasně, byl dramatický, ale nebyl si popisný. Říká ve filmu ustanovující celek. To znamená pohled na všechno, aby si to divák poskládal do souvislostí. To musím udělat nejdřív a pak můžu jít do těch detailů. To je jako důležitý, no. To je jako moje chyba prostě. Super, no tak to aspoň zase vidí i diváci, že chyby dělá Game Master běžně a děláme i my, no. Tak jo, další teda je, můžu se dostat ke svému oblíbenému, tohle nechám hlavně tobě, ale myslím si, že pokud jste toho zvládli doposlouchat až sem a chystáte se na starter set, tak tohle byly fakt jako tipy, rady, budete díky tomu lepší. Kámen úrazu největší může být, a i já, když jsem to hrál poprvé, tak se stal u toho prvního souboje. Je paradoxně nejtěžší souboj, který tady je. No, kecám. Je tam ještě jeden, nebudu spoilovat, ale je ještě jeden, nevím, jestli to víš, Matyáš, ale už asi, jestli jsi to pročetl celý. Je tam jeden, což se mi strašně líbí, v tom starter setu souboj, který je nadizajnovaný, že ty by si správně jako hráči neměli do toho souboje jít. A to mi přijde super, že to tam dali. Tomu se dostaneme někdy jindy, doufám, že to nebude pro nás TPK, jsem velice zvědavý. On se teoreticky dá vyhrát, ale to je jenom takový tease pro vás, diváci. A to je další věc, kterou se dá pracovat, že dáte tak silného nepřítele, že hráči vědí, že ho nemůžou porazit. A pak se k němu rádi vrátí. A pak hlavně z toho uděláte ten sociální encounter, o kterém jsme mluvili, který funguje jako souboj. Nebo. Protože se z toho musíte vykecat. Mm-hmm. Funguje to stejně jako souboj, ale používáte jiný prostředky, protože víte, že jak vezmete meč, tak chcípnete. Že? A zároveň je taky dobrý, nebudeme říkat co, to se omlouvám, že to nechci vám spolnout, diváci, ale... Třeba je tam takový jako jedno monstrum během toho starter setu, který je fakt extrémně silný. Není nadizajnovaný na to, že se dá dát. A my jsme ho nedali a potom jsme šli hrát po tom starter setu, jsme ho ukončili, šli jsme hrát něco jiného a pak jsme se na vyšším levelu vrátili a to monstrum jsme sundali. Ale to nejlepší pocit, protože vy si pamatujete, jak jste tam byli u toho monstra jako malí peoni a Game Master vám díky tomuhle, to je jako rada, že i kdybyste třeba dělali svoje vlastní dobrodružství, tenhle ten move je úplně skvělý, protože vlastně jakoby v jedné chviličce ukážete, kde byli hráči a kde jsou teď. Takže najednou jako rychle si uvědomí, že ten progres tam je i jako nejenom levelovej a číslovej, ale vlastně i toho, co dokázali, co mají za sebou, že ti dobrodruzi a podobně. Tak promiň, takže to jsem trochu zběhnul. Každopádně tohle to je velice těžký souboj, protože první všichni jsou na málo hitpointech, kritika dává double damage, to znamená lidi jsou dole a pak je tam mechanika ambushe a mechanika stealthu. Nechám to teď na tobě, pojď do toho. Je to těžký v tom, že to může hrozně rychle skončit, buď anebo to bude vlastně celý v pohodě, tak jak my jsme to zažili. Ten problém je, že vzhledem k tomu, že ty goblini mají velmi dobrý stealth a jsou schovaný, tak si jich nemusíte všimnout, dokud nezaútočí, což se vlastně stalo většině skupiny. Hlavně nikdo moc jakoby, se nerozhodl hledat a koukat očima jako mezi stromama a zkusit zkontrolovat, jestli je všechno v pohodě. Albert ty gobliny nenašel, takže vyrazil k těm koňům a ostatní, OK, tak to jdeme jako udělat. A jediný Aleš řekl, já to tam prozkoumám a díky tomu jednoho toho goblina a dal jsem mu výhodu. A dal jsem mu to, že on může v tom kole jakoby zahrát, což je surprise mechanika. Věc, která říká, že pokud na hráče nebo hráči na někoho zaútočí ze zálohy, tak mají vlastně jedno kolo zdarma, ve kterém mají svoje kolo i ty překvapený, ale ty nemůžou hrát. Což je strašně mechanicky silný. A je to mechanicky všude. Jakoby, že teď jenom lehká odbočka, ale my s Bakem hrajeme
hrajeme Divinity 2, tam je stejný víceméně jako takový, jako že kdo je první, tak je prostě jako vlastně to rozseká. Je to strašně silná mechanika, jak pro hráče, takže když ji využívají, tak jako je super jim tu power dát, ale i pro ty potvory, proměnu jsem chtěl říct. To znamená, když si to představím vlastně tak, jak je to napsané v knížce, představte si, že přijede jeden vůz, zastaví se před těma koněma, na něm jsou dejme tomu 4 hráči. Teď mám 4 gobliny schovaný v keřích, který jsou velmi dobře zastaltovaný, protože goblini mají velmi dobrý stealth. Mm-hmm. Nikdo si jich nevšimne a oni se rozhodnou v jednu chvíli, která je pro ně nejlepší, zaútočit. Teď útočí, aniž by byli viděni, což jim dává výhodu na ten útok. Tím se daleko líp trefujou a mají jednou takovou šanci hodit si kritiku na ten útok. Mm-hmm. Na prvním levelu kritika velmi jednoduše může znamenat instantní kill. Protože to znamená, zdvojnásobujete... Jo, to znamená dostat se do mínusu v jedné ráně o tolik, kolik je maximum. Takže dejme tomu, kdyby Zuzana měla 12 životů, ale 7 a já jsem jí dal 14 životů ránu, tak ona by se dostala o 7 na nulu a do mínus 7. A jak je na mínus 7, tak končí. Takže mm-hmm. kdyby měla prostě, nevím, jako na 7. na prvním levelu asi být snad ani, jo, můžeš jako vyzat. Můžeš. Nebo sork. Ale to je jakoby, v tom je to nebezpečný. Jednou ranou můžete někoho instantně zabít. To je velký problém, který tenhle ten ambush jakoby má, který se blbě řeší. A ještě call of free, jakože to si popsal. A to je ještě, že hráči vůbec netáhnou. Jako, a když se hodí ty goblini lepší iniciativu, to znamená lepší pořadí, tak ještě mají další svoje kolo. A ve chvíli, kdy začne to druhý kolo, ve kterém hrajou ty hráči, tak ty goblini hrajou první a úplně roztrhají. Jakože vlastně to už jako ve chvíli, kdy ty goblini hodí vyšší iniciativu, tak ty hráči už vlastně vědí, že jakoby končí, pokud se ty goblini ještě jako 4 hodinky pro mě. Vím, že musíme vydržet. Jasně. Tak prostě se musí ty goblini netrefit, abyste jako fakt už nerosekali. Já jsem tohleto trošičku kantroval schválně taky těma NPCčkama, proto tam byl navíc ještě ten jeden fighter, který byl po Albertově boku, protože jsem věděl, že ty goblini jsou chytrý, takže pokud by to dokázali, tak by věděli, že musí všichni útočit na jednoho člověka, aby ho zabili a pak se můžou posunout všichni na druhýho. Mm-hmm. Tohle pokud by ale v tuhle chvíli udělali, tak jako bez keců si můžu vybrat jednoho člověka a toho zabít za free a nedá se s tím vlastně nic moc určitě, dělat, pokud nenaházím jako fakt jedničky na ty útoky. Výhoda vlastně všech je, že nemají úplně způsob, jak spolu komunikovat, protože musí být potichu a jsou zasteltovaný. Takže oni nemusí být tak dobře koordinovaný, aby útočili všichni na jednoho. Pokud zaútočí na jednou, tak si prostě každý vybere jednoho a čeká, až ostatní zaútočí a na toho to prostě jakoby pošle. Tím rozředíte ten damage mezi více hráčů a nemusí to být hned strofa. Mm-hmm. To, že tam jsou další NPCčka, na který se dá útočit, znamená, že tam je někdo, kdo může tankovat pro ty hráče. To je další, dobrý nápad, mě nedocvaklo. To je chytrý. Kvůli tomu tam byl ten fighter, jo, že jo, to je dobrý. Vlastně. Jasně. A je to vlastně druhá věc, kvůli čemu, a říkal jsem si, že to byl průser, prostě. Takže oni vyběhnou na ty, takže si řeknou, OK, nechceme úplně všechny pozabíjet, půjdeme po těch, co jsou jako jednoduché. Průser, tak já jsem věděl, že s těma goblinama můžu vyběhnout na vůz a začít sekat do těch dvojčat. Mm-hmm. Že ty jsou jakoby nejsnadnější cíl pro ty gobliny, takže je, poslouží jako takový meat shield, jakoby zranitelný. Mm-hmm. Takže to je jako cesta, jak se tomuhle tomu vyhnout. Tam ještě jako bacha na to prostě, jestli to budete hrát. No, jestli se toho bojíte a třeba nechcete mít tolik NPCček, protože se třeba bojíte zase jako je hrát, tak vůbec bych se tady, nevím, jestli se mnou budeš souhlasit, Maty, ale vůbec bych se nebál klidně snížit počet těch goblinů. Já si totiž myslím, že ten důvod, proč to tady je, není ukázat, jak jsou goblini nebezpeční, není ukázat, jak je D&Dčko nebezpečný. Myslím si, že to tady je, aby se osahalo právě, jak jsme tady řekli, všechny ty tři základy toho D&Dčka. Takže právě proto je tam za sebou jakoby social, pak rychle prohledávání, pak boj. Já si myslím, že tady je to udělané jenom proto, aby se hráčům ukázalo úplně jednoduše, jak boj v D&Dčku funguje. Takže pokud tam budou třeba 2, 3 goblini, tam jsou původně 4, že jo, jestli se nepletu. Takže pokud tam budou 2, 3, tak jste víc safe a můžete být jako v klidu. A důležitý je ještě pak říct, jak funguje, to už jsme říkali sice několikrát, ale jak funguje CR-ko, jestli můžeš říct divákům. Jo. To je věc, která je vlastně... jak se řekne český abbreviation, dneska mě už nefunguje mozek, jako zkratka, zkratka vlastně, challenge rating, CR, což označuje, jak nebezpečný to monstrum je,
počítá se takovým zvláštním způsobem, který vlastně podle mě nemusíte moc chápat. Mm-hmm. Ten způsob navíc ještě nefunguje úplně dobře, mm-hmm. takže se na to nedá úplně dobře jako spolehnout, ale fungovat by to mělo tak, že pokud máte partu hráčů na nějakým levelu, dejme tomu v tomhle případě prvním, tak 4 až 6 hráčů, je to myšleno jako jedna skupina, by mělo být schopný jednoduše porazit monstrum, který má CR-ko 1. Mm-hmm. To číslo by mělo odpovídat levelu skupiny, která má 4 až 6 lidí. Tak. Komplikuje se to samozřejmě, pokud je tam víc monster, protože různých monster ještě navíc, protože tam se to nedá jednoduše sečíst. Tam už třeba, když počítáte druhý monstrum, tak mu započítáte jenom půlku toho CR-ka a takhle. Když byste náhodou tohleto chtěli naučit, tak je to popsaný v Dungeon Master's Guide, knížce, která je jako hodně důležitá a hrozně cenný zdroj pro jakýhokoliv game master. Ale až pro pokročilejší, nejdřív. Ale až jako pro pokročilejší, jo, ty základy stačí fakt jako Player's Handbook. Možná ten Dungeon Master's Guide má i tyhle ty základní věci a rady pro Game Master, takže určitě si ho, jako, určitě ho doporučuji si projít. A tímhle tím se vlastně mustrově určuje nebezpečnost těch monster. Problém je, že jakmile nastavíte ty gobliny by měly dát vlastně docela v pohodě, protože jeden goblin tuším má dokonce jenom jednu osminu CR-ko, to znamená 4 gobliny by měly mít dohromady, když to sečtu, a i když to jenom otrocky sčítám, tak vlastně jednu polovinu. No jasně, ale nepočítá se s ambushem, ale nepočítá se se seltem, že? Přesně, takže byste si s nima měli vytřít zadek, tak jak to udělali oni. Ale nepočítá se právě s těma výhodama environmentu, toho prostředí, toho, jestli prostě mají nějaký další jako výhody. Takže na to je potřeba dát si pozor. Jo. A taky na některé speciální ability. Existují třeba monstra, který se jmenují Intellect Devoreři, který můžete znát třeba z Baldur's Gate úplně ze začátku. Mm-hmm. A ty mají schopnost, strojky. Že tam je vlastně proti tomu, aby oni se vám dostali do hlavy, jeden hod. A pokud ho nedáte, tak jako končíte v podstatě. Mm-hmm. A to je věc, která se nedá úplně spočítat na CR-ku. To je věc, která může úplně stejným způsobem položit člověka na prvním jako člověka na 20. levelu, což je jako maximum. 20. level je to nejvíc, co můžete v D&Dčku mít. Jo. Tam je prostě jeden hot, jeden save proti tomu a tím končíte. Takže tím to jsou jako věci, které to CR-ko trošku vlastně znevažují. No. Takže berte to v potaz. Jsou na internetu kalkulačky na CR-ko, které se dají jednoduše najít, abyste si ten základní muster udělali. Když tam dám 2 gobliny, 1 bugbera, 3 vlky, kolik mi to dohromady přibližně vyjde, yep. Ale dávejte si pozor, abyste to stejně... Za začátku radši méně než víc. Já potom jako zkušený game master už dávám dokonce víc a trošku se bojím, ale je to aspoň challenge pro hráče. Yep. Tomu se tak někdy dostaneme, ale až u pokročilejších věcí, u pokročilejších encounterů, třeba co zažijem možná i my, si tam třeba něco dáš ty novýho, nevím, ale ale prostě o tom se pak budeme dál bavit. Zatím, protože jsme u prvního betlu s váma, tak míň jakoby radši, ať jste víc jako v klidu. Tam jsou ale dvě věci, co jsem chtěl ještě říct. Já bych možná ještě zvážil třeba nápad, muselo by se to trochu domyslet vzhledem k příběhu, který tam je, který nechci úplně jako spoilovat, ale oni tam, to vlastně víme, nejspíš někoho odtáhli, že jo, od toho koně. Tak já bych možná udělal to, pokud nechcete dávat níž gobliny, tak bych udělal, že třeba 2 už jako třeba před 15 minut odtáhli někoho, koho hledáme pryč, a ty další tam očumují teprve jako toho koně a podobně. To jiný, že se jako kdyby vyměnili směny. Ale taky... Já jsem chtěl jenom říct, že tím bych si pomohl, že bych je nedal schovaný, že bych je doopravdy dal jakože jsem nad těma koněma a vy vlastně vyjedete ze zatáčky a je to takový oh shit fight a tím jim vlastně nedáte ten ambush, tím jim nedáte ten stealth a je to easy encounter. Já jsem ještě přemýšlel nad jedným způsobem obrany, než jsem vymyslel všechny ty NPCčka navíc a takhle. A když tam dáte 2 gobliny a každému jednoho vlka, tak oni jsou na těch vozech a ty vlci se tam blbě dostávají. Mm-hmm. To znamená, ty hráči bojují se 2 goblinama, ale vlastně 2 ty další enemáci jsou omezený tím, blbě dostávají na ten vůz nahoru a tím proti máte částečnou aspoň obranu. Jo. A třeba pokaždý, když se snaží nahoru vyskočit ten vlk, tak si za něj hodíte a on to může failnout a ztratit celý kolo a takhle, což je jako výhodný. A hlavně ty vlci nestřílí šípama s výhodou z ambuše, že jo? Mm-hmm. Což je ten největší. No, jasně. Tady byl jenom dotaz, pojďme říct, že velkou a pořádnou odpověď na to možná nabídneme někdy jindy. Doufám, že ne na příkladu, ale možná jo, někdo se totiž ptal, jak se smrtí postav. Pojďme prosím jenom říct, jako co si myslíme v základu. Za mě je, že smrti postav se určitě nebránit, určitě to nedělat tak, abyste jich co nejvíc pozabíjeli, ale když někdo si o to koleduje a udělá opravdu nějak
nějakou svoji chybu, tak jakoby jo, jít do toho. Co vy, přesně tak, co nebát ty. Se toho. Je to, člověk má automatickou tendenci jako DM se tomu bránit a jako neudělat to. Jak ho můžu zachránit? Já to přece nechci udělat, protože to je moje rozhodnutí, že ho zabiju a třeba na mě bude ten člověk potom naštvaný, že jsem mu vzal postavu nebo takhle. Přesně tak. A často to nemusí být jeho chyba. Často může prostě, já nevím, si pasti, protože si špatně hodil a pak se zabijet. Podobně jak se to stalo teď Otovi, že on nedostal dostatečný damage, ale kdyby upadl tam a jako najednou z ničeho nic zemřel, nevratně, tak je to antiklimatický. Je to blbá smrt takzvaná, prostě trapná. Ale horší je úplně dementní způsob, proč se tomu tak nestalo. Věřte mi, že souhlas. A každá smrt postavy znamená uvědomění si všem ostatním hráčům, že se to může stát. A že oni se hraje, že to je reálný. Tato skupina by to potřebovala, aby tam někdo chcípnul. Protože to, jak jste šli do toho dungeonu, tyba, já jsem si říkal, tak já vás tam nechci pozabíjet všechny. Jak to udělám, abych zabil jenom jednoho? Jo, je to příklad. Jděte na chvíli do prdele, dejte si ten krátký odpočinek. Takže se tomu nevyhýbat. A proto říkáme, jako nedělat to záměrně, proto vám tady dáváme rady, proč ten první boj radši snížit. Myslím si, že není totiž ideální přizvat nováčky k něčemu, co vy taky možná hrajete poprvé a pak dva z nich zabít, protože to někoho jako nenatchne. Ale souhlasím s Matyášem, že radši to udělat a udělat to správně podle pravidel, aspoň ty hráči, pokud to nekvitnou kvůli tomu, tak zjistí, že tam je reálná hrozba, což je upřímně potom na dlouhý run na tom D&Dčku bude bavit víc, protože se tam prostě jako fakt může něco stát. Není to jenom povídačka, ale je tam i nebezpečí, kterému vy jako hráče, jako lidi doopravdy v té své postavě chcete čelit. Šo? Takže určitě se tomu nevyhýbat. V podstatě je to jako kdyby nedávejte jim na nábytek na hrany takový ty gumový koule, naučte, že jsou ostrý. Souhlas, vlastně. Přesně tak. Pak ještě prosím tě, protože tady musím pospíchat, se omlouvám moc, čete i diváci, i Matyáši. Říkáš mi hodinu, jako by. Já vím. Velký rozhodnutí tam je pro Game Mastera potom, souboji, ze strany hráčů, jestli Phandalin nebo Dungeon. Že jo. Jak tohle vlastně jako, jak na to jako Game Master, jestli si to připravit na oboje dvoje stejnou měrou, případně jakoby jestli nějak jako manipulovat s hráčema nebo ne, podle toho, co jakoby ty si myslíš, že by bylo lepší. Mě zajímá nejdřív tvůj názor a pak jenom rychle řeknu něco a pak se k tomu třeba někdy dostaneme, až bude víc času, a povídej. Jo, já si myslím, že to je rozhodnutí, který byste se měli snažit nemanipulovat, ale musíte jim dát dostatečně najevo, že obě ty verze mají nějaký background a nějaký jako důvod, že vlastně obě jsou správně a že na obou je čeká něco jakoby důležitýho. Tady v tom případě teď nevím, to možná trošičku malinko spoilnu, ale pokud byste se rozhodli do toho Phandalinu rovnou a vykašleli se na ten goblinní kemp, tak předpokládám, že byste se tam velmi brzo vraceli. Je to tak nadizajnovaný. Což je věc, kterou jsem nechtěl, kvůli tomu, že mi to přijde pro ten stream, pro nějaký vyprávění příběhu divákům, trošičku jakoby špatně, trošičku jako musíme někam zpátečka. Tak se musíme zase někam vrátit a to je vlastně trošku jakoby nuda. U domácí hry si myslím, že to není zas tak velký problém a je jakoby možný trošku hráče navést. Já jsem si to trošku předpřipravil, protože jsem to čekal. Chtěl jsem, abyste šli nejdřív do toho goblinního jako tábora a vlastně mám pocit tři cesty, jak vás pošťouchnout tímhletím směrem. Použil jsem dvě z toho. Jednu tak jako nešikovně, to mám pocit, že se mi moc jako nepovedlo. Z té druhé, ta druhá mi přišla, že zafungovala pěkně. To byla ta, kdy... Pověz vlastně obě, mě zajímají obě konkrétně. Jedna z nich byla, že jsem s Matějem do backstorky zapracoval toho trpaslíka, který ho tam jdete hledat. Jo, to bylo dobrý. Protože ve chvíli, kdy jsem viděl, že není to úplně jistý a hlavně, že jste zaseklí na místě a nemáte podle čeho se rozhodnout, jsem říkal, OK, tak potřebuji přihodit nějaký důvod, proč se rozhodnout, ať už tak nebo tak. A proto jsem mu dal do backstorky, že on znal toho trpaslíka i toho člověka, který tam ty goblini unesli, ať že tím pádem znal ty jejich koně, protože se s nima potkal. A pak mi jenom stačilo vědět, jestli má dostatečně dobrou paměť, aby si vzpomněl na to. Protože zase mu to nechci vnutit, zase mu nechci říct, hele, vy se tady rozhodujete, tak já ti dávám tvůj názor. Tak ty si uvědomil najednou z ničeho nic, že byste tam vlastně jako měli. Je to zase jakoby ability check, které on mohl vyfejlit a já bych mohl říct, OK, dobře.
Tak je něco, na co jsi nevzpomněl. Což u něj by zase začalo fungovat. Shit, něco jsem si nevzpomněl, co se teda stalo, a jakoby začne o tom víc přemýšlet. Mm-hmm. Aspoň teda, když už nic. Ale to byla ta první cesta, která zafungovala, protože on si řekl, shit, no jo, tak já mám hlídat sice karavanu, ale tohle je možná důležitější pro toho člověka, ano, jakoby hlídám. Možná bych ho měl zachránit, to je asi taky součást toho jobu. A trošku ho to jako pošťouchlo na tuhle tu stranu. A ta druhá věc je, že Albert, který vlastně Phandalin velmi dobře zná a ví, že tohle to je problém, a normálně pokud by jenom vedl tu karavanu někam, tak vám řekne, ne, serte na to, musíme jako dneska večer dojet do Phandalinu, a naskočte a jedem do prdele, tady je to nebezpečné, jak to řešíte vůbec. Tak on ten Phandalin zná, má tam prostě kamarády, je tam jako trošičku jako by místně, jak jezdí tuhle tu cestu jako často, ví, že je to problém, a když se mu banda lidí, který zrovna s ním vykylila gobliny, řekne, hele, tak my to půjdeme vyřešit, tak on není z toho úplně happy. A zároveň si řeknete, jako jestli se vám to povede, tak jste hustý. Tak no i po logice, na to jakoby dám. Motivaci, jakoby logický a, jo, jo, a jako nepošle vás tam, neřekne vám, protože přece jenom jste součástí jeho karavany, když tam pochcípáte, tak má problém. Takže v něm se to samotným jako pralo trošku, ale to, že vám řekne, hele, jestli chcete, tak tam jděte a já na vás klidně jako počkám a ty vole, hodně štěstí. Mm-hmm. Těčnej, když to uděláte. Je další jako pošťouchnutí tímhle tím vlastně směrem. Který mám pocit, že nezafungovalo tak dobře, ale já si, vlastně vůbec nevadí. Já si myslím, že vlastně za mě tak je důležitý, což podle mě i tady, a za to si myslím, že upřímně Matyáši nemůžeš, že máme jako hodně váhavý hráče, ale že si myslím, že moje rada Game Masteru je se snažit nějakým způsobem klidně tady udělat jako i lehký metagame a opravdu to vysvětlit nováčkům, protože to je jako by nějaký jako v uvozovkách gamebookovský jako rozhodnutí, říct tím, že to není důležitý rozhodnutí, jako v tom slova smyslu, že nebo je to důležitý rozhodnutí, to jsem řekl blbě, není to A nebo B a jenom jedna odpověď je správně. Což občas mám problém u našich hráčů, že si myslí, že to takhle je, jo. Hlavně třeba jako u Matěje, který ho mám rád, ale že prostě jako fakt zvažuje, že má prostě pocit, že pořád je tam vždycky jako... Že může najít tu lepší cestu. Ano, ano, ano. Do toho, a tady vlastně prostě není vybral. Žádná. Jasný, tak to si jasný, myslím, jasný, že je dobrý jakoby jim sdělit klidně i možná před hraním, jako hej, bude tam spousty věcí, které si můžete rozhodovat. Občas fakt jako je úplně jedno, co z toho se rozhodnete, to je za mě. Druhá věc, že si myslím, že je úplně ideální, když se hráči ztratí v té hře. A vy tomu nedáte takový důraz jako a teď je strašně důležitá otázka, Dungeon nebo Phandalin, jo? Když to uděláte jako, že to vyplyne z toho, jako že najednou, jako, že buď to si hráči začnou sami bavit o tom, já jako jestli měl... doleva nebo doprava, a nebo jestli třeba NPCčka se mezi sebou začnou bavit jako, hej, neměli bychom to jako zjistit, odkaď přiběhli, nebo ne, ne, a druhý, ne, pojedeme radši do Phandalinu a jako nahodit tu otázku, ale nezveličovat to zas až tak zbytečně moc, aby si hráči jako neuvědomili, že jsou v vozovkách na tom, v tom gamebooku, v tom zlomovým bodě, že pak je většinou podle mě, minimálně pro mě jako hráče je zábavný, když jsem zjistil až zpětně, hej, tamhle co jsem udělal a jsem rozhod, tak to ovlivnilo tohle, ježišmarja, to ovlivnilo tohle, tohle by se nestalo, teď už bychom dávno byli ve Phandalinu, nejspíš bychom nikdy nebyli, jako ne, já bych nebyl takový jako přizdisráč posranej, který utíká pryč z jeskyně, jo, a to je podle mě zábavnější, tak to je jako moje rada. A je ještě jakoby, když se dostane na nějaký takovýhle rozhodnutí, který může být třeba důležitý a hráči se nemůžou rozhodnout, tak co je úplně nejjednodušší řešení tohohle toho záseku, je jako kdyby otočit ty pomyslný přesýpat hodiny. Třetí způsob, který jsem měl vymyšlený, kdybyste se fakt jako zasekli, tak by bylo, že Albert by řekl, hele, víte co, prostě jestli tam jdete, tak jděte, jestli ne, já tak jedu jdem, teď, rozhodněte přesně se tak, teď. Bych taky. Ano. A, jo, to a jsem v tu chtěl... chvíli vy je donutíte přestat přemýšlet a rozhodnout se. Já jsem chtěl taky říct, že vlastně tam jsou jakoby dva druhy, řekněme, manipulace. Jedna manipulace je, že i u těch rozhodnutí se může třeba stát, dám příklad, jakoby není dobrý manipulovat vždycky s hráči. Ale třeba, dám příklad, takový nějaký úplně z prdele vymyšlený, velice fiktivní, jste třeba zapomnětlivý game master a třeba si zapomenete poznámky k Phandalinu. A najednou je nemáte. A tak pak je dobrý... Dejme tomu, že jste úplnej kreté. Přesně tak. Tak pak je dobrý, jakoby nějak jako
zaonačit. A budete to občas, ještě jsou jiný důvody, kdy to jako dělat, tomu se někdy dostaneme zase později, ale je dobrý to dělat jako ne úplně na féra. Tohle je fakt taková jako dark magic, která se moc o ní se neříká, je to taková jako tajná věc, Game Mastery ale běžně používají, protože hráči se můžou rozhodovat v tom příběhu, je to jejich příběh, vy ale víte, kam ten příběh jde, na rozdíl od nich. Takže vy víte, že občas to potřebuje udělat nějakou malou smyčku. A o tom víte jenom vy. Takže vy to musíte trošičku zmanipulovat, ne railroadovat, to znamená ne to dělat přesně podle vás všechno, ale občas tomu nějakým způsobem pomoct. Jako třeba tady. Hráči neví, že Matyáš si ztratil poznámky. Tak to hold musíte jako zahrát tak, že to tam se rozhodnou nějak oni. A jde pomoct přesně, jak říká Matyáš, skrz ty NPCčka, což je nejčastější volba, proto ty NPCčka hlavně máme, a nebo i přes prostředí. Já jsem si tady napsal, že třeba já bych normálně najednou třeba začal dělat jakože bouřka jak blázen, dešť, a musí se někam jako schovat. A v tomhle s tom prostě nedojdou do Phandalinu. Tak jim to víceméně skoro jako nařizuju, můžou jít klidně dál, ale jako jemně jim telegrafuju, hej, prosím, buďte tady v tom lese a jenom se schovejte, nebo asi hádám, spíš se zkusíte podívat po těch jako stopách. Takže jsou takovýhle možnosti a pak je potom ta konečná věc, co měl Matyáš, co řekl, která mi přijde skvělá, když hráči neví, což se často stává, tak pak to opravdu do toho picnout jakkoliv. Jo, že jako nečekat na ně dlouho. Tam je důležitý, že u normální hry, tak u normální hry, tak je to tak, že hráči se často normálně rozhodujou. A pro mě to je i zábavný. Jako si dokážu představit půl hodiny prostě jako kecání, přemlouvání, domlouvání, hádání se u piva, ale my jsme trošku rychlejší. I kvůli tomu, že to je jako pro vás. Takže tam jsem asi chtěl říct důležitou věc ještě, a to je to, že my to dost často jakoby hodně spěcháme oproti normálnímu hraní, ne? Mám pocit, jako Matyáši. Myslím, že se snažíme spěchat, takže nám to úplně nejde. No nebo, tak, přesně tak, přesně tak. A nebo potom je ještě jakoby jedna cesta, to jsem taky zažil jednou jenom, protože to je fakt úplně jako zpětná brzda ve chvíli, kdy se řídíte úplně jako do hajzlu. Ve chvíli, kdy máte pocit jako Game Master, že se může stát... Nazdar! Pardon. Že se může stát něco, co vám úplně jako zničí tu hru, což se taky může jako stát, tak prostě řeknete ne. Jako je to lepší, než kdyby se vám to celý rozsypalo pod rukama, jako můžete prostě vzít jako za ruční brzdu. Málo kdy, ale použít to. Nebát se to použít. To jsem zažil jednou, když jsme hráli s Jirasem na chatě, úplně někdy před... Hráli takovej dost komplexní one shot, který si vymyslel Jiras, a my jsme tam s Kubou Staňkem v jednu chvíli se rozhodli, že si dáme PvPčko, že se ty postupy pohádali a že se normálně začneme jako mlátit. A Jiras věděl, že si se tady pomlátíme, takže se to celý jako zboří a že nemá vůbec cestu ven, a řekl: ne, já vás to prostě nenechám udělat, jdeme dál, idioti, a prostě jsme pokračovali v příběhu. Jako, jo, vlastně, to je úplně to nejdementnější řešení, ale možná, že to prostě občas jinak nejde. Je, ok. Tak jo, protože já už totiž, abyste jenom věděli všichni diváci a čete, mělo to trvat hodinu, trvá to 2 hodiny a tady ta malinká už musí spinkat, já jdu spávat. Tak já jsem tady měl ještě malinký 2 témata, ale ty podle mě nebude vadit, když probereme příště, Maty. Jo, to jsou pasti, protože jsme na ně narazili, a dungeon crawl, jak funguje a jak funguje manažování resursů a takhle. Přesně protože tak. Příště doprojdeme ten dungeon a já ho potřebuji probrat jen až bude jakoby celý, že jo? Jasně. Teď vlastně z něj nemůžu nic prozradit ještě furt, takže okay, to se hodí. Okay. No, tak jo, takže za nás je tohle to všechno. Doufám, že jsme byli konstruktivní, že jsme nemleli úplný zbytečnosti. A aspoň příště vím, že jsou to 2 hodiny, takže příště nebude tolik spěch, protože já to aspoň budu víc telegrafovat dopředu. Děkuji, Matyáši, že jsi našel čas, protože ty nejsi doma, viď? Ty jsi taky někde... Ne, já jsem prosím tě v Plzni, kde jedeme jako ve studio online vysílání programu festivalu, který jsme měli naplánované, že bude prostě na mé pokynech tady v několika městech kolem a takhle, a teď najednou je z toho live vysílání, který jako scénář vznikne ráno, od 4 do 6 vysíláme, jo, takže je to strašný práce, ale zatím nám to nějak jako funguje. Takže... Super. Tak jo, to vám držím palce. Kdybyste chtěli nebo měli děti nebo lacoty, tak juniorfest.cz. Hej, to je dobrý nápad pro Zoru.
Super, Od 4 super. do 6 každý den je to program, který je dělaný ve stylu jakoby kouzelní školky, a až do 12. každý den a pak od 13. dál máme normálně jakoby VODčka, jakože jak máte na Netflixu nebo na YouTube, jakože máte seznam filmů a můžete si ten film koupit a pustit prostě. A je to fakt jakoby festival, který je dělaný pro cílovou skupinu jakoby dětí od malých až po třeba 15 let. Takže jasně. Jestli třeba máte někdo děti, tak potřebujete je zabavit v těchto hodinách. Tak juniorfest.cz, pracujeme na tom už jako, kromě toho, že je to 13. ročník, tak to vzniká už skoro rok, tenhle ten ročník, a jako posunul se, co mohlo. To je jasný, jo, to je jasný. OK, práce. Tak jo, tak hele, tak já běžím, děkujeme moc. Důležitá ještě věc, minilor, jsme se nakonec dohodli s Matyášem, moc vám omlouváme, ale je to kvůli mý koroně, nakonec nebude. My jsme ho chtěli trošku prodloužit, bylo by tam spousty sraní, Matyášovi se podělalo auto, já bych si musel nechat udělat testy. Když jsem měl stýpní sešny na dálnici, cestou domů ze studia, domů se mi prostě vysadalo auto na dálnici, úplně jsem myslel, že se zabiju už fakt. No jasně, takže minilor bude až normálně zase v tom pořadí, jak má být, to znamená příští úterý je backstage. A po něm bude minilor, tak se omlouváme, ale takový lejta. Díky lovce Baget ještě, že hodil odkaz na Juniorfest. Jo, díky, jsi skvělý. Super. Tak jo, tak vám děkujeme. Děkujeme chatu, děkujeme i na YouTube. Matyáši, já taky moc děkuju, sorry za hektičnost. Díky. Mějte se. A já jdu za mámou. Čau. Tady je to. Tuhle ne tak úplně plánovanou D&D telekonferenci vám přináší Fantazimak, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury, a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli moc poděkovat všem našim patronům na startovači. Děkujeme. Táta Janek?